Tak jo, tak uh, přátelé, já vás vítám u dnešního Pleškástu, vítám tady svého speciálního hosta. A, a, teď se, prosím tě, úplně na začátek zeptám na jednu věc. A kicom, kikom, bitcoinový kanál, jak tě mám, prosím tě, říkat, protože uh, evidentně máme spoustu podobných diváků. A já tě jako tolik neznám, tak jestli mi můžeš jenom říct, jak tě mám říkat, jak se dostal tý přezdívce a tak dále. Hele, říkej mi kicome, vím, že to spoustu lidí má, když se někde objevím, tak automaticky to přehazuju do toho čtení v angličtině jako kikom, ale ne, je to kicom. Mm -hmm. Ta přezdívka vznikla na základní škole a dál k tomu nic neřeknu, protože jsem slíbil, že to řeknu, až budu mít na YouTube 100 000 odběratelů, takže tady zatím <laughs> toho vytvářím, vytvářím takovou uh, chiméru nějakého velkého tajemství, ale prostě říkal jsem, že to řeknu, až budu mít 100K na YouTube. Okay. Tak to je zase to je zase chytrý, to se mi hrozně jako líbí. Já teda tady jenom řeknu, že uh, teda přečtu to tvoje představení, co jsem posílal, takže Jakub, Bej, Jakub, Vejmula, ale já skicom, český youtuber, samozvaný Bitcoin evangelista a naprosto souhlasím s tím, že teda když se jakoby řekne Bitcoin u nás, tak se většinou lidi představí i tebe, což je pravda. A možná někdo Petra Máru, ale teda řekl bych, že třeba Petr je spíš spojený s Applem než s kryptem jako takovým. Vystudoval informatiku na Masarykově univerzitě, poté pracoval jako motion graphics designer na volný noze a před dvoma roky tak založil YouTube kanál Bitcoinový kanál, kde vysvětluje fungování Bitcoinu a ostatních kryptoměn a informuje o novinkách z kryptosvěta. Kanál obsahuje aktuálně tři různý formáty, fundamentálně videa, které popisují fungování Bitcoinu, pravidelný úterní streamy s hostama nebo streamy ze světa a potom technická analýza Bitcoinu a zprávy o kryptu a tak dále a tak dále. Ano, tak. souhlasí všechno. To je, to, je, to je naprosto skvělý. A teď se teda prosím tě zeptám na to úplně první věc. Uh, já se budu snažit dneska nedělat moc chytrýho, protože mám pocit, že čím víc se dozvídám o kryptu, tak tím méně tomu rozumem. Protože jak je to všechno a, propletený s tím finančním světem, tak to je a samozřejmě téma, který je hrozně široký. Takže já začnu s tím, jak to jsi se prosím tě dostal ke kryptoměnám jako takovým? Jaká, ta, jaká je tvoje origin story, promiň? Několikrát jsem o tom slyšel vlastně v historii mockrát, už někdy možná v roce 11-12, mi o tom říkali kamarádi z fakulty informatiky, že jsou tady nějaké digitální peníze. Já jsem se jim úplně vysmál, tenkrát řekl jsem jim, že je to samozřejmě úplná blbost, aby si někdo dělal svoje prachy ze vzduchu, z ničeho. Ignoroval ne. jsem to, tenkrát Bitcoin někam vyletěl asi na 30 dolarů, palu se to na dva, tak jsem říkal, dobrý, tak prostě tady ta pohádka o nových digitálních internetových penězích skončila je konec, dobře jim tak, neměli vymýšlet blbosti. A o pár let později mi zase někdo říká, hele, slyšel z o Bitcoinu a já říkám, no, tak to je mrtvý, to, je jako, to už dávno skončilo. A on říká, hele, to není mrtvý, to už stojí třeba jako 100 dolarů. A já se říkal, jako úplně ti, že kupujou za 100 dolarů ty vole nějaký číslo v databázi. Ono to zase někam vyletělo, zase to spadlo, tak jsem říkal, dobrý, tak teď je to mrtvý. A potom naposledy v roce 2017 jsem zase zjistil, že to furt je, a říkal jsem si, do to furt je a už to stálo asi 3000 dolarů, tak jsem to začal trošku jako zkoumat. Ono to pořád letělo v té 2017 výš a výš a výš a já jsem objevil nějaký videa od Andrease se to je takovej, řekněme, i trochu můj vzor, co se týče té edukace. Dělal vlastně, nebo dělá do teďka videa, podcasty o Bitcoinu, úplně jsem do toho jako, úplně mě to pohltilo, pochopil jsem to pochopil jsem, co je blockchain, co co vyřešil, že vyřešil nějaký double spend problém a tyhle ty věci. A samozřejmě ještě jsem taky pochopil konečně, co jsou vlastně peníze. že spousta lidí má problém s pochopením Bitcoinu hlavně kvůli tomu, že vlastně neví, co jsou peníze, jak fungují. <kým> Takže ty se, tak jak jsi to zmínil, že vlastně najednou se dostaneš do té celkové celosvětové finanční problematiky, ty začneš zkoumat, zjistíš, že se nějak jako tisknou peníze a že je to asi nějaký divný a ten Bitcoin je ta odpověď na to, jako jak to dělat zřejmě jinak. <kým> No a na podzim, respektive až v zimě 2017, samozřejmě v tom největším hypeu, tenkrát jsem do toho naskakoval, nekoupil jsem si Bitcoin, protože mě přišel už moc drahej, což přijde v jakýmkoliv čase komukoliv, že už je to moc drahý. Naprosto takže, jsem si koupil, takže jsem si koupil, um, nějaký Litecoiny, nějaký Ethereum a říkal jsem si, že tohle je asi ta budoucnost spíš, že to umí jakože to rychlejší, umí to víc věcí a tak dále. A až potom v roce 18-19 přicházelo takový poměrně velký vystřízlivění z těch altcoinů a já jsem pochopil, že to hlavní nebo to důležité je bitcoin a začal jsem v tom roce docela hodně jako akumulovat právě v podstatě jenom Bitcoin. Potom to vlastně spadlo, vysypalo se to až na tři tisíce. A já jsem pořád kupoval Bitcoin a všichni pořád říkali buy the dip, buy the dip. Tak já jsem pořád kupoval dip, pak už jsem ani neměl peníze na to, abych to kupoval. Ale přišlo mi to fascinující a říkal jsem si, tahle ta věc jako nezmizí a jako já se tomu chci věnovat. Já chci i tomu prostoru nějak přispět. A začal jsem dělat Bitcoinový kanál. Vlastně k tomu vedlo víceméně jako nějaké moje skoro roční bádání a přemýšlení o tom, jestli to mám teda jako půlnout a jít do toho. A pak jsem do toho teda šel, spustil jsem to, říkal jsem si v té době, že ten YouTube začal vypadat trošku jinak, víš, už se objevily takové věci jako právě Tanda Show, prostě obsah pro dospělý, ty jsi tam byl konec konců taky, já taky, Aha. Petr Mára prostě dělá dospělý obsah, Patrik Kořenář dělá super obsah, vlastně už jakože... Už to není jenom, už to, není jenom to, to YouTube, co to bylo předtím, ale už tam vzniká nějaký jako content i na ty taj ty niž témata. Začal jsem to dělat a od té doby se tak trošku vezu Bitcoinu na zádech, protože mu v podstatě pořád roste cena s nějakýma korekcema. A tak, jak mu roste cena, tak já vždycky říkám, že to je ten nejlepší marketing pro Bitcoin, protože se o něho zajímá víc a víc lidí. Dneska ho máme přes 60 tisíc dolarů a ten můj kanál má přes 70 tisíc odběratelů. Takže tady jsem. <laughs> Jo, tak to, to bylo hodně téma dohromady. Takže ty ses, ty ses z praxe dostal a k Bitcoinu jako takovému, ne, že by si řekl, hele, to je super investice, ale spíš tě jako ITáka jako to zajímalo z té technické stránky. Ale ne, a k tomu nějaká navázaná to... hodnota prostě, jo. Samozřejmě, že mi to zaujalo hlavně proto, že když to vidíš, tak si říkáš, že na to můžeš vydělat. Nebudu lhát, že to bylo Jestli. nějak jinak. Ale, ale zároveň mě fascinovalo i to, že když jsem se Protože jsem si říkal, já chci jako vědět, proč tomu, proč tomu Bitcoinu roste to čísílko nahoru. Proč, proč ta cena je tak vysoko? Proč, proč to někdo chce kupovat? Musíš se do toho potom trošku dostat, začíst se do toho, zjistit, jak to funguje, zjistit, jaké jsou ty současné problémy, pak ti to dá smysl a ano, pak mě samozřejmě jako extrémně zaujala i ta technologie, to vyřešení toho takzvaného double spend problému a ty, tyhle ty věci, které jsou jako poměrně složitý na té technické úrovni, ale strašně mhm. mě to zaujalo, ale samozřejmě, že jsem to viděl i jako nějakou investiční příležitost, ono je to jedno s druhým. Jasně, že to to vlastně funguje. Já teďko uh, pamatuju si jakoby mojí origin story, kdy a uh, můj kamarád, uh, můj ajťák a jeden, z jeden z mých, mm. no vlastně asi jiný kamarád, který ho aktuálně mám, bych tak řekl blízký, mi řekl, že jsme mohli začít těžit Bitcoin někde v roce 2013 a potom jsem spočítal tu částku na nějakých 80 tisíc, tak jsem si říkal, kámo se zbláznil, ty vole, to nemá vůbec smysl. A samozřejmě dneska jsme zase jakoby v té situaci, že kdyby to člověk zmnožil, tak jsme úplně někde jinde. A věřím tomu, že každý člověk včetně tak má podobný příběhy, prostě, že mohl jsem tamhle koupit tohle, tohle, tohle. Ale potvrzuje se, že to, nějaký, že to nějakou, a nějakou jako hodnotu má a se mít bude. Určitě. Já si, já si to myslím a mimochodem s tou těžbou na to vždycky naskáče hodně lidí jako třeba těch nováčků, tak já to budu těžit a najednou jako zjistí, že to tak jednoduchý úplně není. Já bych rovnou řekl, prostě, jako u těch nováčku, vykašlete se na, na těžbu to už je dneska profesionální záležitost, nebo jako Bitcoin je velice už těžký jako těžit, pokud nemáš dobrou cenu na elektřinu, což dneska nemá nikdo, respektive bude to ještě horší. Jasně. Ještě s tou Bohemkou a tyhle ty věci je cena, energii roste a všechno. Nechte to profesionálům, prostě oni vědí co dělají. Samozřejmě, pokud někdo o tom má jako enormní zájem, tak proč ne? Znám lidi, co těží doma. Konec konců, já mám tady ve sklepě taky rozjetou jako Ethereum mašinu, protože má smysl těžit v těch domácích podmínkách zřejmě asi spíš jako altcoiny, protože to se dá dělat na grafikách a jada, jada, jada. Nicméně, je to dneska vlastně hodně drahá záležitost. Navíc grafiky nejsou, protože nejsou čipy. Když někdo na ty grafiky má prachy, tak jsou to většinou těžaři, takže to skoupí, takže jsou hráči nasraní, takže tady dochází k nějakým konfliktům, třeba možná mezi naším obecenstvem, že budou jako naštvaní. Velmi často, že jsme, velmi často se stává, že, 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 jsme, že, jsme, že jsou naštvaní, že ti těžaři jako vykoupili ty grafiky. To se v jisté fázi zase uklidní a ten trh se nějak stabilizuje i po tom, co ty čipy se nějak jako zase nahodí nějak zpátky. Otázka, jak dlouho to bude trvat. Nicméně rovnou chci říct, že tak, jak ten Bitcoin roste, tak z mýho pohledu je nevyhnutelný, že se jako zřítí zase. My nevíme kdy, jo? Ne. ale to může růst prostě do nebe, a pak zase přijde nějaká korekce. A říkám to tady ne, že bych chtěl lidi odrazovat od toho, to vůbec ne, jenom aby byli připraveni na to, že v kterýmkoliv okamžiku on může třeba odepsat 80%. Já vím, že ty jsi někdy na jaře něco taky psal, myslím, na Twitteru se zde nemohl přihlásit na Coinbase nebo něco takového. Ty burzy mají tendenci padat, když je velký zájem, takže hmm. v tom, na tom jaře, když naskakovali všichni, tak to bylo všechno popadaný. A víš, že ten Bitcoin vlastně tenkrát vyletěl na nějakých 50, potom 64 tisíc. 55, pamatuju p... si, no. A se, se to, ono ještě víc si to pamatuješ v okamžiku, když do toho jako stoupíš a už máš zainvestováno, tak samozřejmě to prožíváš úplně jinak, než to prožíval předtím. Jo? Teď se to jako sesype, sesypalo se to na 30, takže to odepsalo 55% a ti lidi jako prožívají úplně hrozivý pocity, že do toho dali prachy a mají z toho půlku. A teď hmm. jsme zase zpátky. Jsme zpátky tam, kde jsme byli, respektive dneska teda za 61, ale už jsme byli na 67. Podle mě z nějakého jako výhledu, a nechci si tady hrát na Jolandu, ale jako myslím si, že to klidně zase může jít výš, ale upozorňuju, že podle mě z mého pohledu je nevyhnutelný, že zase přijde nějaký pád. Prostě Bitcoin je extrémně volatilní, to znamená, že mu prostě lítá ta cena nahoru dolů, z jakých důvodů to je zase prostě možná na další téma nebo na další otázku. Hmm. Nicméně, nicméně dejte si na to pozor. Já akorát nikdo vám nedokáže říct, kdy to bude. Jo? To prostě může spadnout zítra, nebo to může spadnout za půl roku a mezi tím ten bitcoin vyletí třeba na 150. A, a spadne třeba zpátky sem na 60, nikdo neví. Ale spousta lidí si myslí, že on kmitá jako někam nahoru dolů, jako že vyletí na 20 a spadne zase na jeden, a vyletí na 20 a spadne na jeden. Ale tak to není. On vyletí třeba na 100 dolarů, vyletěl a spadl třeba na 10, pak vyletěl na 1100 a padl na, padl na 150, pak vyletěl na 20, padl na 3000. Na 20 000 vyletěl, pak spadl, mm -hmm. jako, spadl na 3. A teď vyletěl třeba někam na 60. Takže nejenom, že posouvá ty vrcholy, ale on posouvá i ty dna. Takže Jasně. příště, až vyletí, tak vyletí zřejmě někam ještě výš než dneska a spadne zase někam, jak kdyby výš, ve smyslu, bude zase tvořit to dno někam výš. Pokud někdo čeká na nějaký 10 dolarů nebo 100 dolarů, asi to levně nakoupí, tak podle mě se takových úrovní nikdy nedočká. Praxi, ale a... Můžu se mylit. Praxe teda, jak ty říkáš, jak se zvyšuje ta hodnota, tak se tím snižuje ten rozptyl mezi tou volatilitou. Takže prostě třeba to vyletí na 80 a spadne to třeba na 71 a teď na jednou OK, tak je to zase vyžadat, tak to půjde dál a dál a dál. Rozumím. Tak Ale, je, a... ano, Ta volatilita v čase klesá i díky tomu, že mu jak kdyby roste ta takzvaná tržní kapitalizace. Tržní hmm. kapitalizace, to si můžeš představit tak, že vezmeš aktuální cenu a vynásobíš jako všema mincema, které jsou v oběhu. To je aktuálně přes 1 bilion amerických dolarů, takže už je to poměrně jako velký číslo, ta celková kapitalizace, ale ve srovnání třeba s obchodovaným zlatem je to zhruba desetina. Jo? Takže zlato, který se obchoduje na světě, má desetkrát, možná, možná dneska už třeba jenom devětkrát větší tržní kapitalizaci. Takže pohnout s tím zlatem, když jsi nějaký velký hráč, tak už musí mít hodně, hodně penízků, aby jsi jako tu, tu volatilitu tam způsobil. A zlato mimochodem je taky poměrně jako volatilní, ale rozhodně ne tak volatilní jako, jako kryptoměny, jako bitcoin. Znamená, ten bitcoin je schopen během jednoho dne připsat, odepsat 5-10%, nebo potom během jednoho týdne odepsat klidně 50%. Na zlatu uvidíš spíš jako procentuální hmm. pohyby v jednotkách procent. Jo. V tak tomhle taky... je specifický. Tím, že je vlastně jako maličkej, on je pořád no, hodně malý. Tak také se zase jedná o fyzickou komoditu, že jo, u toho zlata, takže tam je nějaká ve velkých úzovkách jistota. Tak, já jenom na chvilku přeruším. A přátelé, jaká, že máte spoustu otázek, a na má tak prosím vás, když tak můžete psát na můj Discord, je tam přímo na to runka. Já to potom na závěr vytáhnu a zkusím to přetáhnout, protože já to mám na tebe asi 40 otázek taky, jako jo. Takže a doufám, že máš čas. A také, já teda začnu s jednou věcí, jo, kterou jsem říká před chvílí. A ta profesionalita těžení, to mě fakt jako hrozně zajímá, protože já naprosto chápu, že bude daleko jakoby víc finančně náročnější se pustit do nějakého těžení krypta versus investice a zároveň dneska si založit Revolut a nakoupit no, pro, pro nějaký krypto je jakoby daleko jednodušší pro normálního člověka, tak teďko mohlo by si třeba říct, kde se bavíme o profesionálním těžení, jako bavíme se, že to je třeba investice za 10 mega českých korun, nebo to je třeba za 100 mega, nebo chápeš teď, jako kam se jo. pohybuju a třeba, jaká je ta výdělečnost, že třeba mám, mám teda grafiky za milion, tak jsem schopný z toho udělat třeba 10% za rok, A nebo naopak třeba 2%, a já se rozumíš. Podhadem. Hodně, jo. záleží, kam se jako trefíš zrovna do toho, řekněme, cyklu, jako, kde vlastně zrovna je ta cena, jestli se neblíží třeba nějaký pád. Takže je to otázka. Ale co se týče těch profesionálních těžařů, tak skutečně jsou to klidně desítky, někdy stovky milionů korun. Ale ono to tak být nemusí, jo? ty jako teoreticky, jestli chceš začít těžit, tak ti ve skutečnosti stačí jedno to zařízení, které tě bude stát, já nevím, kolik dneska stojí, tak ten ASIC miner, typu třeba tak 50, 60 tisíc a v podstatě můžeš začít. Plus a, grafiky. A, a, no pokud se bavíme o grafikách, tak mm. um, to je vlastně těžba jako altcoinu, takže jo, můžeš si samozřejmě poskládat pořád ten stroj, pokud ho seženeš, a ta návratnost konec konců může být, že třeba celý ten stroj se ti teďka vrátí třeba v následujícím půlroce, protože kryptu poroste cena. Jo? To, to je Jasně. samozřejmě otázka, to my nevíme. Ale prostě, když to dobře trefíš, tak já si pamatuju v roce 2017, když to postavil, tak za čtyři měsíce celý ten stroj mohl být zpátky. A když se bavíme o tom konkrétním stroji, tak si představ klasický v podstatě počítač, který je na naskladaný do rigu, to znamená do takové klece, aby to v podstatě jako líp jako větralo. Ale tam dole normální základní deska je na to připojených 6 nebo 8 grafik, tak si spočítej, kolik ty grafiky můžou stát. Dneska, nebo já jsem je v tom hypeu taky kupoval draho kolem 30 tisíc, takže jsem do toho nainvestoval třeba to 80 tisíc za ten stroj a mm -hmm. tenkrát jsem měl spočítaný, že při té vytěžnosti, co to mělo, tak ty vole, jsem si říkal, to bude za tři měsíce zpátky. Jenže ono to celý krešlo, celý to spadlo. Ethereum stálo 14 dolarů a já jsem si říkal, tak to je super prostě, teď jako on se dal natěžit, ten jeden Ether se dal vytěžit třeba během jednoho měsíce. No, ale najednou cena popadala a celý se to sesypalo, a najednou to Ethereum stalo 90 dolarů jednu chvilku, pak stálo 120, 150, jo, ale prostě spadlo od 90%. Takže hmm. najednou to bylo úplně někde jinde, takže s tím se docela špatně počítá. A právě s tím souvisí i ta profesionalizace, že ti borci jsou schopni nějakým způsobem plánovat, předvídají to, nebo předvídají. Mají tam prostě strategii, kteří třeba řeší, že to, co jim to vytěží, tak uh, u toho, že si třeba třetinu nechá, nechávají na ten dlouhodobý hodl, prostě, prostě s tím nic nedělají, uh -huh. třetinu prodávají hned, jak to vytěží, prostě s tím jdou na burzu a tam to prodají, na Coinbase nebo někde jinde, aby si zajistili kapitál na to fungování, a třetinu mývají na nějaký střednědobý výhled. To znamená, když mají pocit, že cena je někde pěkně vysoko, tak radši střelí, jo. A, a to je různý, každý si to plánuje jinak aby obvy, obvykle je to vlastně součástí nějakého obchodního tajemství nebo takového, jako každý si to jako chrání, jak to vlastně dělá. Ale chtěl jsem říct, že ono to nemusí být tak, že ty těžíš ty jako bitcoiny a ty jediný způsob, jak se k ním dostat. Ty prostě na tom Coinbase to nemá být o tom, že si to koupíš na Coinbase a držíš to tam, ale pořídíš si hardwareovou peněženku a stáhneš si to skutečně k sobě, protože bitcoin jsou první digitální peníze, které ty sám můžeš držet, můžeš si je zpravovat. Ty když máš účet v bance, nevím, Česká na ČSOB, to je jedno, tak vidíš vlastně na tom svém smartbankingu v telefonu, kolik tam máš peněz, a jak to přesuneš k sobě, pokud si to budeš chtít vybrat? Můžeš to vybrat do hotovosti, takže to vykešuješ jako do papírků. A nebo si to převedeš do nějaké jiné banky, kde to bude. Ale k sobě ty digitální peníze nijak neuložíš. Takový způsob neexistuje. A u kryptoměn to jde. Ty si sám můžeš spravovat ty klíče. Jako to je ta jedna z těch největších výhod, že seš skutečně jako tím pánem svých peněz a když zavře banka, tak je ti to jedno, protože ty ty peníze máš u sebe. Proto spousta lidí je takových jako že radši třeba má hodo, hotovost doma pod polštářem, protože bankám nevěří. No a digitální peníze, které takhle můžeš spravovat sám, jsou právě kryptoměny. Tak, to je, tak je, to jakoby investiční taktika, že doslova mají legi doma cash, jo. To je teda asi hrozně špatná, ale funguje to. Takže ve zkratce, a těžení tak může být jako pro profesionály primárně jako v tom, že tam se nemusí ani jednat jako jenom o krypto, Ty prostě můžeš mít nějaký cash flow a s těma prachama operuješ třeba na burze a na forexu a tak dále a prostě tučíš ty prachy jako ve všech možných směrech. Takže tam ta těžaři, jako taková, no, jako že to je ty Profesionální těžaři spíš prostě fakt mají strategii, tak aby právě kvůli tomu, aby měli udržitelný cash flow a potřebují platit elektřinu, tak Aha. prostě prodávají hned za tržní cenu, tu třetinu, aby měli vždycky nějaký prachy, ale protože obvykle tomu sami věří, tomu, tomu systému a tomu principu, tak skutečně třeba třetinu si jako schovávají a jako nic s tím vlastně nedělají. hodlují hodlujou to takzvaně, protože tomu dlouhodobě věří a považují to za lepší peníze a za nějakou investici do budoucna. Jo. Ale to bych tady jako taky dělal chytráka, přesně nevím, jako nepohybuju si v tom miningu tak, abych úplně se tady cítil povolaný o tom nějak super mluvit, ale jako sám to mám třeba tak, že vlastně těžím Ethereum a taky jsem po cestě nějaký prodával do Bitcoinu, protože mě zajímá primárně Bitcoin. Já altcoinům obecně moc nevěřím. Jestli tady je někdo z mého kanálu, okay. tak ti to asi potvrdí, že já jsem se za tu dobu vlastně vyprofiloval za ty čtyři roky do takzvaného Bitcoin maximalismu. To je taková sekta, řekněme, nebo... Dobře. Část toho kryptoměnového světa, která věří, že to, co je důležité, je Bitcoin a to ostatní je spíš šum, protože ty kryptoměny ostatní se tam v té první měsíce různě jako točí a vždycky z toho vypadnou. Teď ti třeba vypumpuje Shiba Inu, což je prostě úplná s**ka, to prostě nic není, ale protože to má nějaký hype, tak to udělá zelenou svíčku na grafu a všichni to kupují jak blázní, přitom je to fakt jako odpad. Mm -hmm. a, a, pak se můžeme bavit o tom, že jsou nějaký větší shitcoiny, nějaký menší shitcoiny. Já třeba prostě jasně, když tam máš tu dvojku Ethereum, tak tam, tam ta snaha něco dokázat je taky obrovská DeFi, decentralizované finance. To, jim, to, bych jim jako křivdil, že tam je opravdu jako snaha něco dokázat, ale ani tak v tom nějakou super důvěru já nemám. Jo? A teďka třeba všechny takový ty NFTčka běží právě jako na Ethereum, mm. to se Bitcoinu v podstatě netýká, ale já tomu obecně těmto věcem úplně tolik nevěřím. Pro mě důležitý vlastně jako mít víc Bitcoinu. Takže já, když něco vytěžím, tak právě třeba krátkodobě spekuluju na to, že teď mám pocit, že je dobrý kurz Etheru vůči Bitcoinu, tak to prodám a nějaký Ether držím a taky ho jako hodluju, že třeba čekám ještě na lepší ceny nebo lepší poměr vůči Bitcoinu. Ale není to úplně tak, že by to jako bral, obracel a šel si koupit na Forex jako euro, dolar nebo něco takového. Ale ano, taky jsem odlíval něco mám nějaký třeba fyzický zlato a, a taky jsem měl nějaký akcie, jednu chvilku jsem držel Teslu. Tu jsem tu jsem prodal. Teď mám něco málo Virgin Galactic, jenom tak jako for fun, ale kdybych to měl nějak jako říct, jak to teďka aktuálně mám, tak já mám třeba 90 svých peněz v Bitcoinu. Jakože když vezu to je jako všechno, co jako mám, řekněme, tak je to z z hmm. největší části Bitcoinu. Když do toho nepočítám s tím, že třeba ten dům, ve kterým se mi jako je náš, Jasne. tak nemovitosti do toho úplně jako neřeším, protože to není nemovitost, která něco vydělává, tady prostě bydlím. A, a, mám, tady studio, což je taky dobrý, jo? že uh, vlastně dobrý, než začít jako točit někde nějaký peníze v investicích, tak člověk by měl asi mít zařízený hlavně to, aby měl jako co jíst a měl by kde, jako kde bydlet. Takže spíš jako chci říct, jako investujte vždycky jenom peníze, které můžete přijít, protože o ně můžete přijít a můžete přijít v podstatě v jakýmkoliv tom aktivu, jo, takže opatrně. Jo, tak ta, ta, ta povídečka, ta, ta povídečka je pro nás všechny, co, co jsme dnes a denně na Redditu Wall Street BC jako pořád, že jo, tam prostě vždycky někdo přijde a řekne, ty jsem dva miliony dolarů v mínusu, hrozná smula, vyhlášu 13. bankrot a tak dále. To je, jako, je to na jednu jako hrozná zábava, na druhou stranu je docela děsivý to vidět. Tak a teďka teda ke konkrétním otázkám. A ty jsi říkal, že máš 90% peněz v kryptu a já jsem měl jako jednu z hrozně velikých otázek právě tu diverzifikaci. Jo, já teďka tady nechci jít do nějakých finančních pouček, protože to taky sám nerozumím, ale jedna z věcí, kterou se tak nějak pořád držím, tak je to, že když už člověk někam investuje prachy, tak by to mělo prostě rozsekat na co nejvíc jako prostě možností, co může být, ať už to je krypto, ať už to jsou nějaký podílový fondy, ať už to jsou nějaké akcie, Forex a tak dále. A mně přijde, že naprostá většina lidí, kteří se zabývají kryptem tak jako třeba ty, a tak prostě akorát tlačí jako krypto, krypto, krypto. A, a teďko mě jako strašně zajímá, jestli třeba tobě obecně přijde, že to je vlastně strašlivě riziková cesta, kdy v momentě, kdy třeba spadne krypto kompletně, tak, tak, se ti strašně jako zmenší majetek, tak jestli mi rozumíš, nevratně. Tak jestli, jestli jako fakt je tam taková důvěra, že to půjde tak moc nahoru, anebo prostě jste se jako nějak řekli, hele, je tam pořád ještě jako hrozně moc velký prostor a třeba až to bude mít 100 000 dolarů ten bitcoin, tak začneš jako přemýšlet trošku jinak. Jako ta zdovolením no narážím přímo třeba na, na, na Čenka, Štíbla, který prostě pořád i něco dělá, že tweetuje kupujte, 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 kupujte. A já se třeba úplně jako Magor prostě, jo, že to, to je třeba podle mě úplný nonsens. Jak to vnímáš ty? Je to strašně individuální a v tom, že za prvé je docela dobrá poučka, kterou jsem kdysi slyšel od jiného bitcoinového maximalisty Dana Tigerwalda, který vždycky říká: Investuj, kolik rozumíš. A já mám pocit, že tomu kryptu jako rozumím, respektive hlavně okay. teda jako bitcoinu. A mám v něho obrovskou důvěru, protože já tam z mýho pohledu je tam vlastně dneska už tam není tolik rizik u toho bitcoinu. U těch altcoinů daleko větší, že na ně zaklekne prostě regulátor a řekne tohle ne, tohle jo. A když sleduješ, co třeba ta Amerika dělá, tak ona aktuálně tomu jde spíš jako tě, i těma regulacema naproti. Oni to už jako nezabijou, protože v tuhle chvíli už se jedná v Americe o tom, že banky to budou moc držet jak pro sebe, tak pro svoje klienty. A ty velké investiční banky typu jako JP Morgan Chase nebo Morgan Stanley nebo, nebo Goldman Sachs už nabízejí investiční fondy kryptoměnový, hlavně teda bitcoinový. Takže pokud bys byl regulátor ve státech a chtěl to zabít, tak ti kluci okamžitě se dají z toho Wall Streetu na ty svoje Gulfstreamy, na ty, na ty tryskáče, a ti do DCčka a jim ale kluci. To už nejde, jako my v tom máme prachy, máme v tom miliardy, máme v tom miliardy našich klientů. To jste si měli rozmyslet dřív, jo. Mm -hmm. A druhá věc, když se vrátím, vrátím k tomu individuálnímu pohledu, tak uh, vem si, já jsem do toho investoval vlastně z dnešního pohledu vlastně relativně na pěkných cenách. Nejvíc jsem do toho spal svoje peníze když to bylo za 3, 4, 5 až třeba 10 tisíc dolarů. A od té doby už jsem se naučil na místě těch kryptoměnách vydělávat. Ve smyslu, že někteří partneři jako affiliate, jako je třeba prostě Trezor, co dělá hardwareové peněženky, mě vyplácí v kryptoměnách, mě to chodí v Bitcoinu. Takže já ten Bitcoin přímo vydělávám. A část peněz mi chodí normálně jako ve fiatu, takzvaným, že jo, v těch, v těch státních penězích, prostě v korunách, v eurech, to je typicky jako vyplata z Google, jakože z YouTubeka. Víš, cence. takže to mám na, na tu běž, běžnou jako operativu, řekněme. Uh -huh. a, a vzhledem k tomu, že jsem tam investovala relativně brzo, tak samozřejmě mě se to nafouklo do těch 90%. To nebylo tak, že bych vzal 90% svých peněz a narval to tam. Já jsem šel taky relativně konzervativně. Jde o to, že. Pokud se ale budeme bavit o tom, že jsem do toho investoval, když to stalo 3, 4, 10 tisíc, a dneska je to na 60, no tak je ti jasný, že jsem na tom udělal třeba jako šestinásobek minimálně a spíš něco jako třeba desetinásobek. Takže mě se to fakt jako nafouklo. A druhá věc je, když se vracím zase k tomu individuálnímu pohledu já mám kde bydlet, my bydlíme ve vlastním, mám prostě jako fungující rodinu, kde je jako všechno OK, chodí mi peníze na, na tu běžnou operativu, zajistil jsem si k tomu jako ještě výdělky vlastně třeba i z e-shopu, kde prodávám bitcoinový merch, takže jako za mě je to v pohodě, víš, jako hor Jasně. horší by samozřejmě pro mě bylo, tím, že celý ten můj biznis vlastně se motá kolem bitcoinu a kolem toho kanálu, že by to znamenalo jako pro mě celkový jako podnikatelský crash. Takže já jsem na něho ne, že vsadil docela dost peněz, ale v podstatě i celou kariéru, protože mm. me merch nebudu prodávat, když nebudu mít kanál, nebudu jezdit přednášet o bitcoinu, když nebude bitcoin, nebudu mít affiliate partnerství se Strezorem, protože, ale právě proto, jako já tomu fakt věřím tak, že to pryč jako nepůjde. Vem si celý ty biznesy, ty typicky právě Satoshi kteří vyrábí ten Trezor. To celé je založený na tom, že ten Bitcoin bude. Oni tomu taky věří. Jo? A samozřejmě, že to do jisté, otázky, do jisté míry otázka víry, že to tak bude, ale když ten systém znáš a víš, víš jak je navržený, víš, jak je extrémně robustní, že dneska nejde v podstatě zhodit nebo vypnout, protože by spotřeboval úplně neuvěřitelné množství energie, abys tam vůbec začal dělat nějakou paseku. Tím, jak je to zabezpečený tím proudem, jo? jak se to těží po celém tom světě, jak je to vlastně globální. Teď viděl v létě Číňani řekli, prostě mainři běžte jako do prdele, uh -huh. vyhnali je v podstatě. Oni skončili různě v Kazachstánu, ve Spojených státech. A na té sítě to ani nepoznal. To jelo normálně dál. jo, A ten hash rate, ten výkon té sítě, sítě se od té doby víceméně vrátil tam, kde byl, protože oni to zbalili řekli těm Číňanům, no to by tak běžte do prdele. A odjeli do Ameriky, kde to zapojili prostě někde jinde a jedem dál. Jo? Takže kterákoliv ta vláda, která to utne, si tím akorát jako zastaví jedno ekonomické odvětví, které mohla spíš dojít. A místo toho to pošlou američanům, kteří, teří to budou dojít. Jo? Prostě to je, to je, tak neuvěřitelně, ten systém je tak vymyšlený. Ta, ta herní teorie, která vlastně tam funguje, je, že já, z mého pohledu ale bavím se víceméně o bitcoinu. O všechno to, ostatní bych jako strach měl, jo? protože u některých těch projektů. Bitcoin má třeba tu obrovskou výhodu, že neznáš toho tvůrce. Tam není komu poslat dopis, prosím tě, kámo, vypni to, nás to sere. Jo? Prostě nejde. nelze. Zatímco u většiny těch ostatních alt, altcoinů prostě ty ty tvůrce jako znáš a jako daleko by bylo jednodušší to jako zabít. Nebo dneska už taky, jo, to Ethereum se taky těží po celém světě a i když ten vývojový tým je víceméně známej, tak zabít to taky nejde v podstatě, jo. Ale jako Bitcoin má fakt jako výjimku v tom, že se potkalo strašně moc jako pěkných věcí dohromady a dneska, dneska já to vlastně už jako moc rizikový nevnímám, ale možná tady s ním jako úplný blázen. Ne, tak já jsem teď chtěl pochopit ten přístup, jo, protože třeba já se pamatuju jednu hrozně zábavnou investiční povídačku, že když vlastníš akcie Apple, tak budeš používat iPhone. Proč? Protože děláš reklamu té firmě, protože chceš, aby to samozřejmě šlo nahoru. Jo? Já jako naprosto chápu, že v momentě, když máš 90% aktiv prostě v Bitcoinu, tak budeš taky jako tomu dělat reklamu a budeš prostě věřit v tom, že to, jako, že to co si udělal, tak je správně. Že jo? Takže vlastně, Každý ten člověk je vlastně je nějak přirozeně incentivizovaný k tomu teď jako kámošům říct, hele, je to fakt dobrý a asi to půjde nahoru, ale ty máš stejně jako poměrně malý vliv na to, jako že, že, jako, že bys jako tahal lidi do pyramidy, jo? ale no, to můžeš říct v podstatě o kterýmkoliv aktivu i zlatu. Můžeš říct, tak teď já si udělám zlatý kanál, budu šílovat zlato, budu se mu snažit vypumpovat cenu, protože sám zlato držím a mimochodem jo, mám prostě, jako sám si uvědomuju, že je to vnímaný jako rizikově ten můj přístup. A vlastně se tak jako trošku hedžuju sám proti sobě, že jsem třeba něco přehlídl, nebo to nevím, nebo mě něco může překvapit. A proto mám třeba i to zlato. Prostě mám, mám doma, jako doma ne, to je, neřeknu, kde to mám, každopádně mám i nějaký jako fyzický zlato, A kdyby náhodou ten bitcoin jako nevyšel, jo? Ale, ale oproti tomu bitcoinu je to hrozně málo. Mm -hmm. No, já se teďko teda zeptám k té diverzifikace toho krypta jako takového. Když teďko teda nebudeme řešit prostě v ostatní investiční formy, tak uh, okolo těch altměn. Kdyby teda teďko za tebou přišel někdo a řekl, hele, mám milion, chci to narvat jako do krypta, tak ty by, se byl uh, tak konzervativní, že byste řekl, tak to prosím tě pošli všechno do bitcoinu. A nebo... Skoro jo. Skoro jo. A, a, teď se teda jakoby zeptáme, jestli to může zkusit nějak popsat pro lidi, kteří to úplně jako nechápou. Proč jsou ty ostatní kojny tak jakoby extrémně zvláštní, tak, tak jako volatilní? Já, to samozřejmě vidím, jo. Vidím, že ta je Elon ne, kupujte Doge a najednou Doge má o 10 tisíc prostě procent větší hodnotu a tak dále. Nebo to, to je možná už rok na zpátek, nebo jak dlouho. Ale spíš, proč vlastně teda ty coiny jako dál vznikají? A hmm. proč tím třeba nikdo nic neudělá? Proč doslova na tom trhu není třeba jenom Bitcoin a Ethereum a Bitcoin Cash, nebo jak se tý třetí měně říká? Proč prostě pořád vznikají nový a nový a nový, a nový takovýhle kryptoměny? Protože je to neregulovaný, tím pádem, a ono to nemáš ani jak zabít. A ten, ten kód toho bitcoinu je navíc veřejně přístupný, je open source, takže ty si vlastně můžeš spustit ten bitcoin ještě jednou a pak se snažíš přesvědčit ostatní lidi, že je to taky dobrý, ale často jsou to právě, právě v podstatě jako pyramidový schémata jejich jako účelem je obohatit ty tvůrce. To znamená, něco vymyslíš, Aha. nějak to zmarketuješ, pustíš to do světa a teď se snažíš jako na to nalákat nějak lidi, někdy se to povede, někdy ne. Sem tam něco jako chytne vyloženě jako nějaký hype, nebo se k tomu prostě. Ten Dogecoin taky vznikl jenom jako takový vtip, jo? jenom jako, že pojďme spustit další kryptoměnu. A ono to jako nějak funguje, sice jako docela blbě, a teď spousta lidí se jako na to nachytá s tím, že hej, ten Dogecoin je hrozně levný, to nestojí ani dolar. Já si toho můžu nakoupit úplný pytle, ale nedívají se na to, kolik je ve skutečnosti mincí, protože Bitcoinu bude jenom 21 milionů, ale u toho Dogecoinu jsou to nějaký jako miliardy mincí. To znamená, že ta tržní kapitalizace je pořád strašně malá. A aby Dogecoin vyletěl na ty hodnoty, kde je Bitcoin, to je úplně jako z Marzu, to je úplně nesmysl, protože ta valuace by byla úplně obrovská, protože těch mincí je hodně. A co se týče té volatility těch kryptoměn, oni obecně jako víceméně následují ten bitcoin. Pokud bitcoin začne padat, tak se ti obvykle propadne celý ten trh, protože celá ta důvěra v podstatě stojí na bitcoinu. Mm -hmm. A když se podíváš, tak jeho dominance je aktuálně něco kolem 45 co, co to znamená? Že vlastně všechen ten kapitál, co je v kryptoměnách, je z 45 aktuálně nalité jenom v bitcoinu. A těch zbylejch 55% si aktuálně dělí vlastně všechno ostatní. A dneska jsou to tisíce projektů. Můžete no. zastavit, kolik z toho je Ethereum? Třeba 10%? Taky docela dost. Uh... No, to může být. To může okay. být klidně třeba 15% do toho ETH. A teď ti to jako neřeknu z hlavy, ale někde ten údaj asi by znašel. Jako mě takové jedno zajímalo, když se bavíme jako o těch nejvyšších měnách, tak prostě je Bitcoin, Ethereum a pak je nějaký zbytek ve no Vždycky prostě. vyhrožují, že bude takzvaný flipping, že Ethereum přeskočí Bitcoin. A samozřejmě i to se může stát, i když já si to nemyslím. Ale v podstatě, kdyby Ethereum, kdyby teďka, myslím, že je to zhruba tak, že kdyby teďka Bitcoin stál na místě, to se týče ceny, Aha. a Ethereum šlo, a Ethereum se tady dívám aktuálně, stojí 4 000 dolarů. Kdyby šlo, myslím, na cirka 8 nebo 9 tisíc a Bitcoin by nic neudělal, tak by Aha. došlo k flipningu. To znamená, že tržní kapitalizace by vlastně přeskočila Bitcoin a byla by to ta jednička jo, na tom trhu. Já si nemyslím, že by se to stalo. Uh... Co se týče, jako proč ten Bitcoin má takový výsadní postavení, je hlavně třeba ta úroveň té decentralizace. Jo? Už jenom třeba to, že neznáš toho tvůrce, je to rozprostřený po celém světě, je kolem to, ten, ten to zabezpečení je úplně neuvěřitelné, jako to, ta těžební síla, co to hlídá, je, to už je prostě neprostřelitelný totálně. Mhm. A třeba u Ethera se navíc jako chystají velký změny, v podstatě to už se chystá teda jako několik let, ale oni mají přejít na jiný princip, který nemá pálit prout, na takzvaný proof of stake, který z mého pohledu určitě není tak bezpečný jako proof of work, protože je to do jisté míry jako nevyzkoušený a tak dále a tak dále. Ale skutečně, ty se stal na začátku, co bych jako doporučil člověku, který by přišel a měl by třeba mega, jak, jako jak by to investoval, nebo jak by to měl investovat, tak za, bych mu řekl, že nejsem investiční poradce a že, že můžu si vyslechnout můj názor. Nicméně. To slyším někdy tak třikrát ze všech stran. Pohodě, zase, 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 je v celku individuální, co on s tím chce dělat. Jo. Pokud to chce držet na uchování hodnoty, a nechce s tím vůbec jako nějak spekulovat a chce skutečně jenom v podstatě ochránit svoje peníze před inflací, tak bych mu řekl, běž prostě full, full in Bitcoin nevymýšlej blbosti. Nebo jak, jak říká můj kamarád, nejlepší portfolio je 80% Bitcoin a 20% Bitcoin. Jo? Ale je mi jasný, že spousta lidí bude chtít prostě si vyzkoušet třeba nějaké jiné věci. A vlastně vždycky říkám, pokud tu měnu kupují, tak tady si vyzkouší, co vlastně dělá, proč si to koupili. Jo? Když si koupíš mm -hmm. Ethereum, tak možná běž si vyzkoušet prostě nějaké ty DeFi služby nebo, nebo NFT, já nevím, co s tím chceš dělat, já teda nic moc. Ale uh, jako i tak by se držel, aspoň sám za sebe to tak mám. A můžu ti to vlastně říct, tak přesně, když se podívám tady do portfolia, mm -hmm. uh, tak aktuálně v Bitcoinu mám. 78%. Jo? A řekl bych tak, že vlastně mít 80% Bitcoin, že to je to skutečný jako digitální zlato a všechno ostatní je spíš šum. Ale to neznamená, že se na tom šumu jako nedá vydělat. Samozřejmě, že dá, nebudu tady lhat. Jo? Prostě sem tam někde něco vystřelí. Ale já nevěřím tomu, že ty mince tady budou za 3-4 roky. Ten Bitcoin tady bude. Na to bych si vsadil, mám na to vsazeno vlastně docela dost, včetně řekněme své pracovní kariéry. A ty ostatní věci můžou být třeba zajímavé z toho důvodu, že prostě si dobře, tak si něco vybereš, jako že to tam dáš, čemu, čemu jako věříš, a když ti to něco vydělá, třeba dvojnásobek, no tak to z toho vybereš a už to tam jako necháš. Vybereš si ten vklad a super, alokoval jsi vlastně, jak kdyby ten, ten vklad, ten si můžeš uložit třeba do Bitcoinu nebo klidně zpátky do peněz, do fiatu. A třeba ta kryptoměna ještě něco předvede, ale většina z nich jsou spíš jako o tom, že je tradři honí na grafu a čekají prostě, kdy někam vyletí a zajímá je v podstatě jenom ten profit. Jo. Já se obávám, že tam jsou sice jako takový hodně živý komunity, který to jako tlačí, mají to rádi a vlastně chtějí, aby to uspělo a ty komunity jsou oproti Bitcoinu stejně strašně malý a většinou, co já právě jako vidím, <kým> těch minulých let, že v té první desítce těch kryptoměn se ti vlastně pořád ty kryptoměny střídají. Jo? Teď má hype tohle, teď má hype něco jiného, teď to vypadne. Ten minulý cyklus v podstatě, my tomu tak jako říkáme, to se to pohybuje v takových jako čtyřletých cyklech, my nevíme, jestli je to náhoda nebo nebo ne, já si myslím, že to úplně tolik náhoda není a to je zase na jinou otázku. Nicméně, ten minulý cyklus v roce 2017, tam byly takové věci jako IOTA, Ripple, XRP, a já nevím, co tam bylo, a hodně jako Litecoin. Teďka třeba Litecoin už vypadl z první desítky, bohužel, to je třeba takový docela můj oblíbenec, asi třetí moje největší pozice a mm -hmm. už je třeba 17. A teď se ti tam dostal do první desítky Shiba Inu, což je prostě úplný sranec teď prostě hodně, hodně šilovaná, třeba Solana nebo, nebo Cardano. Jo? A já se obávám, že za čtyři roky si takhle třeba uděláme další podcast a v té první desítce bude něco úplně jiného a zase bude mít hype něco úplně jiného a na tom prvním místě si myslím, že pořád bude ten Bitcoin. Jasně. Takže je to taková konzervativní uh, long term investice, kdy si se tam nějaká volatilita je... Ale velmi pravděpodobně to není taková voletelita, že by to mohlo prostě flipnout z, ze 100% prostě třeba na 5. Jako prostě je, je tam jako větší vý... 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 to držíš tam. dlouhodobě, tak se tím vůbec nemusíš zabývat a z mého pohledu je to docela dobré spoření ještě tak, že si neřekneš, teď vezmu mega a pošlu to tam, ale uděláš si z toho spoření. Místo toho, aby si spocílal na nějaký nějaké penzijní připojištění a podobný prostě srance, uh, nebo dobrý, do nějakých jiných produktů, tak budeš prostě posílat si měsíčně třeba pětistovku do bitcoinu. A trošku jako změníš ten mindset tak, že vlastně, když ti to roste, tak to sice kupuješ dráž, ale říkáš si, super, ta pětistovka z minulého týdne už se jako zhodnotila, nebo měsíce. A když to padá, super, já si to teďka nakoupím levněji. Jo? A hmm. tomu se říká, to i tomu principu se říká DCA, mám na to dokonce video, myslím, že se jmenuje, jak investovat do bitcoinu. A vlastně ta moje jako jednoduchá poučka vlastně je udělat si z tohoto spoření a nakupuješ, nakupovat se tam postupně. Ne teďka horlivě letí to nahoru, musím tam hňápnout 100 tisíc, protože mám volný 100 tisíc, protože to tam hňápneš a z největší pravděpodobností se to propadne, ty budeš říkat, ty vole, to je dement, ten kycom, co to tam vykládá, prostě debilní bitcoin pak počkáš půl roku a je to zpátky, kde to bylo, jo? protože ten Bitcoin se zatím vždycky vrátil tam, kde byl, takže je to hlavně o tom si tak jako přečíst, co to je a proč si to kupuju a to je docela fakt jako králičí nora, kam jednou, když spadneš, tak ona je v podstatě jenom hlubší a hlubší, jo? pozor na to. No v praxi, v praxi uh, říkáš lidem, ať mají rozumný investiční plán, a že teda Říkám. než, než někam nalejt prostě strašný prachy jednorázově, tak je lepší se rozmyslet kolik, kdy a kam. Což já prostě jsem byl taky dělat konzultaci standard. tady v jedné prostěovské firmě a tam paní jednatelka mi řekla, já tomu moc nerozumím, ale vidím, že to tady je a je to zajímavý a mluví se o tom čím dál víc uh -huh. a já mám prostě třeba nějaký jako zlato a chtěla bych si to tam přidat. A pro mě by to znamenalo třeba 5 nebo 10 jako mých volných prostředků. Já říkám, v pořádku, jasně. Jako konzervativní investor, ať má prostě ETF na nějaké hm, akcie typu nějakých jako velkých amerických firm nebo klidně takových těch světových, celé, nebo, nebo ETF na, na ten index SP 500. A, a, a Bitcoinu moc nerozumí, ale řekne si: Hele, tady ti týpci z internetu tomu docela věří, no tak tam alokují 5 nebo 10%, což je typický postup právě těch, vel, těch, bohatých lidí z Wall Streetu, kteří jako vůbec třeba moc tomu nerozumí, neholdujou, ale říkají si, ty vole, co kdyby, jako co když hmm. dělám chybu, Jasně. loknu si tam prostě 3-4% <coughs> a když tohle to udělají ti lidi z toho Wall Streetu, to jsou to ale úplně enormní prachy, jako to se bavíme o miliardách dolarů. Chápu, jo. chápu, chápu. Hmm. To samozřejmě potom jsme úplně jako někde jinde, že jo? protože udělat z miliardy, když to vyletí o 5%, tak pořád to dělá Strašně moc. Tak, krypto je hrozlivě složitý trh, což jsme teda teď během těch tři čtvrtě hodiny jako si řekli, že jo. A teďko teda mě strašně zajímá jedna věc. Krypto podvody, jo. Krypto stránky, krypto burzy, každý má nějaký coin. John Marianek má tři coiny, tady někdo má dalších pět coinů, tady je ka každý zvíře má svůj coin, prostě každý pes má svůj coin. Jak se nějakým způsobem vyhnout, nebo respektive, jak poznat tyhle ty, jak poznat tyhle ty fejky? I prostě, jak se v tom má normální člověk orientovat? Protože samozřejmě u normálního člověka, tak když se prostě podíváš a řekne, si chceš investovat do nějakých akcí, tak buď to jdeš podle toho indexu, anebo prostě jdeš za nějakým finančním poradcem, který ti většinou jako poradí a vezme se z toho potom nějaký cash. Takže jaká jako jiná rada by byla pro člověka, který nechce jenom nadspat ty brachy do krypta, a uh, tak se to má být, že se máš podívat na tržní kapitalizaci toho coinu, a nebo prostě občas zkusit někde jako zariskovat. Jak to Primárně třeba vnímáš? Jo, se nebo jestli pro promiň, jestli máš jako nějakou třeba konkrétní zkušenost s tímhle. Uh, tak ta nejjednodušší cesta je stát se bitcoinovým maximalistou. Fakt to nemusíš řešit. fakt pak tě ten šum nezajímá nebo víš prostě, že jsou nějaký, řekněme, projekty, o kterých jako se mluví, jako je Bitcoin, Ethereum, který prostě jako skemy nejsou hmm. a, a nevymýšlet prostě jako blbosti, ale jak to přesně poznat je těžký, protože dneska máš, žijem ve světě těch influencerů, kteří prostě jsou schopni vlastně manipulovat ty svoje posluchače trošku, trošku hodně někteří a, hmm. a prostě já nevím, typický Marianek, to co měl prostě na tom Instagramu nějaký úplný sračky, řekl, borci, tohle to teďka budu nakupovat, a to často se objevuje a mě takové nabídky chodí denně na mail, denně, jakože je tady nová mince, bude se jmenovat Ad Akita Inu nebo, nebo Floki Inu, zase nějaký pes nebo něco takového. A prostě chceme spolupráci, jo, Napíš, bla, bla, bla. Na to to samozřejmě mažu, vůbec na to neodpovídám. Ale jak Jesteš. se to organizuje potom je, že se těm borcům řekne, natočíte storičko na Instagramu nebo vydáte video nebo něco, kde řeknete, že prostě tohle to je jakože ta budoucnost, bla, bla, bla. A naplánuje se to navíc ještě na jeden konkrétní čas, třeba na pondělí 18.00. Teď to všichni sdílnou, všichni ti lidi prostě zbláznění do těch svých idolů prostě jdou na nějakou burzu, kde si to koupí, teď vidí, že už to letí to do moon, protože to je prostě klasický pump and dump, takže to vyletí, no a ti velcí hráči, co to, to, v, co prodaj, to no. vyrobili, v podstatě to vyšortujou, respektive prodají to ještě, se sešortujou úplně k smrti, jo. Takže vůbec nesledovat, co tady ti lidi říkají, pokud nemají nějakou historii na internetu, kdy se tomu fakt jako věnovali, jo, prostě a já od toho v podstatě zrazuju úplně. Prostě ano, pokud, pokud někdo chce a našel si nějaký zajímavý projekt, tak se podívat, kolik bude třeba mincí, prostě, kolik je tržní kapitalizace. Jo, trošku se jako vzdělat vůbec tom, jak to funguje, protože to, že něco stojí 0,0001, neznamená, že to jednou bude stát dolar. Mm -mm. Třeba u toho Shiba Inu coinu, tam bude, tam bude těch mincí biliarda jedna biliarda. Já nevím, víš, kolik to má nul, protože já si teďka nespomenu. To ale to má, třeba, to, to má, snad třeba 18 nul, jo, nebo něco takového. Hmm. Takže Abys to vypumpoval třeba jenom na 10 centů, tak bys potřeboval asi čtyřikrát celou tržní kapitalizaci bitcoinu. prostě nesmysl samozřejmě. Jo. A to se vůbec nebudu bavit o tom, kolik bys potřeboval to dostat, kdybys to chtěl teda dostat na dolar. To se v tom případě bavíme zřejmě o 40 celých bitcoinech jako tržních kapitalizacích. Jo. Prostě vůbec to ignorovat a těch skemů je samozřejmě hodně, protože je to nějaký nový odvětví. Bitcoin má teďka v neděli vlastně bude slavit takový jako narozeniny, že to vydání white paperu Satoshi, kdy zveřejnil ten, ten nápad, a jenom popsaný na devíti stránkách. To bude 13 let. 13 let je to tady s náma, to znamená, je to strašně mladý, je to v neregulovaném prostoru a lidi jsou v celku zvyklí na to, že je někdo ochrání a v tom kryptu je prostě nikdo neochrání, hmm. protože v podstatě moc ani není jak. A těch skemů je hodně a já prostě vím, že třeba jednu dobu něco kolovalo ještě kelnerem, že kelner investoval tady do tohoto, kupte si to, pak to sami prostě kolovalo s Dominikem Stroukalem, s ekonomem, jo, který je bitcoinový fanoušek, ale samozřejmě nekupoval žádný šitko, měl s tím obrovský problémy, protože mu prostě psali maminky z, mateřské, že do toho šli, protože tam viděli jeho a viděli ho předtím v televizi a on jim prostě musel psát, že se stali obětí s kemu A ty si řekneš, že jasně tak jako blbej člověk, jako tak do toho neměl dávat peníze, ale pro ty na těch materských to bylo třeba 20-30 tisíc a pro ně to skoro bylo jako na hranici nějaké likvidace, jo. Prostě je to blbý, je to blbý, ty, ty, ty scammy tam jsou a pokud si jim chceš vyhnout, tak prostě pokud ten coin nikdo a nikdo se o něm nebaví, se mu úplně vyhni a pokud chceš být úplně safe, tak si prostě kup Bitcoin a máš vyřešeno. <laughs> Jasně. Takže jsme zase prostě zpátky u té tý... <kly> nekonzistence. Uh konzervativnosti. Konzervativního přístupu, řekněme. To Ale jestli. já si ještě tady říct mimochodem, že ta, ta, uh, ta komunita je celku rozdělená i, i, třeba co se týče právě toho maximalismu. Já jsem zástupce, řekněme, těch maximalistů poměrně jako viditelný samozřejmě a spousta té české scény, jako jsou právě třeba ekonomové Dominik Stroukal nebo Pepa Tětek, jsou, jsou taky maximalisti a je nás hodně maximalistů. A samozřejmě nějaká část těch, těch lidí v s tam nesouhlasí. Takže jenom aby bylo jasno, já tady prezentuji nějaký svůj pohled, ale jiní lidi mají jiný pohled a říkají prostě, že jim přijdou zajímaví i ty jiné projekty a že, že v nich taky je budoucnost a že ty blockchainy něco nabídnou, něco nového, decentralizované finance, NFTčka. Já třeba jsem v celku takový NFT troll nebo trošku takový NFT hater a jsem, jsem vlastně třeba na té scéně těch krypto youtuberů po světě v celku osamocený, jakože já si z toho dělám prdel, ostatní Aha. jsou všichni do toho zbláznění, jakože je to teďka jako hrozný hit, já si myslím, že z toho nic moc nebude. Taky to mám, taky to mám na to otázku, jsme třeba třeba asi na tom, na jsme asi hodně na té samé straně v tom. A já to mám takovou, takovou zvláštní otázku, na kterou se tě podle mě ptá úplně každý. Jak je možný, že na trhu pořád letí něco nahoru, co nemá žádnou fyzickou podobu? Bo zlatu. A teďko, a mě strašně zajímá, protože ty se v tom pohybuješ jako day by day, jestli někdo spočítal něco jako nějaký teoretický strop prostě bitcoinu nebo něčeho podobného, jestli se tady prostě bavíme o vůbec jako nějakém stropu nebo ne. Jestli ten strop je vážně jako to the moon, a nebo fakt se bavíme o tom, že se to někde jako zastaví a ta tržní se zůstane třeba na 10 miliardách, jako dám příklad dolarů. Teďko, nebo kolik, Aktuálně je to jako bilion, tím. to by to muselo být třeba jako 10, 10 bilionů. No. No, a, a, m, takhle, napřed, asi, asi odpovím na to, na co se ptáš, na jako tu druhou věc, jako kde, je, kde je ten strop. Jo? Když máš peněžní zásobu a aktuální e, dolary třeba, nebo nebo korunu, která se neustále rozpíná a rozpíná se v podstatě do nekonečna, tak kde je strop Bitcoinu, jo? Když, ho, když je ho omezený množství? Kolik je, když, když nekonečno podělíš 21 milionama, tak máš zase nekonečno. Tím nechci říct, že Bitcoin poletí do nekonečna, ale v teorii, když končil Bretton Woodský systém, nebo ještě vlastně předtím, jo, to byl vlastně Bretton Woods, tak byl navázaný dolar na zlato, jo, ještě předtím, než jsme si ho úplně odvázali v tom roce 70, Kdy to jesne, ten Hebson řekl, že už to není ničím U, kryty. Už, už se chytám, promiň. No, v, v tom Bretton Woodu se domluvili, že ta směnitelnost zlata za dolary bude jedna trojská unce za 35 dolarů. Dneska trojská unce zlata stojí 18 dolarů. Mhm. Opakuju, v roce 44, 45, ta směnitelnost byla 35 dolarů za unci, teď je to 18, ty potřebuješ 18 dolarů na tu jednu unci. Čím to je? v systému je víc peněz za tu dobu. Došlo k obrovské jako devalovaci amerického dolaru a tím, tím že v podstatě my máme de facto jako globální standardy americký dolar a víceméně všichni od něho tak jako trošku opisují, jo? pokud američani začnou pouštět peníze do oběhu, tak víceméně to sami dělá ECB, jako Evropská centrální banka, ta, co má na starosti euro a s nějakým spožděním to víceméně kopíruje jako i Česká národní banka. Třeba za posledních 18 měsíců vzniklo 25 jako všech dolarů, které kdy existovaly. 20 nebo 25 Řekněme, budu mírnější a řeknu pětina. Pětina všech amerických dolarů vznikla za posledních 18 měsíců, protože když byla ta korona a oni potřebovali stimulovat tu ekonomiku, aby se to všechno nepodělalo, tak vlastně jako proudila ta likvidita do toho systému. Jo. A ten systém je strašně složitý a já tady do něho nechci zabřednout, mhm. nechci do něho zabrušovat, aby z něho nemusel složitě vybrušovat. A to by ti řekl spíš nějaký ekonom. Ono to není tak jednoduchý, že se prostě natisknou peníze a to jsou takový, takový ten příměr těch helikoptermany, že by vyletěly ty helikoptéry a, a rozprašovali peníze. Je to složitý, je to přes banky, ty banky musí poskytnout úvěry, lidi si musí vzít úvěry, aby se uvolnili nový peníze, protože když si vzít úvěr, půjčku, tak vlastně vzniknou nový peníze. A když to nosíš zpátky, tak ty peníze se zase stahují z toho objemu. Jo? A je to, je to, poměrně jako všechno složitý. Pak ještě centrální banky navíc jako nakupují nějaký aktiva, jako dluhopisy akcie a v podstatě to kupují penězma, které předtím neexistovaly. Jo, jako oni si je stvoří. Ale je to složité, jak říkám, já nejsem odborník na tady tu měnovou politiku, ale prostě, když to zkrátím, peněz v systému je čím dál víc. A část těch, a vidíš to teďka na inflaci, na všem, jak letí nahoru, jo? A vůbec se neubaví třeba o pražských nemovitostech. To je, to je příběh sám pro sebe. Ale už to vidíš prostě na oleji, na máslu, prostě na energiích. Uvidíme to, podle mě do Vánoc se to ještě zesílí. V novém roce to zřejmě bude ještě pořád pokračovat. A dokonce v některých zemích, doufám, že se toho nedočkáme, hrozí třeba jako double digit inflace, to znamená třeba 10%, 11%. Hmm. My jsme aktuálně někde na 5%, ale když si vezme, že Národní banka cíluje na 2%, tak už jim to jako uletělo. Jo? A to znamená, že spousta těch nových peněz teče právě i do těch aktiv. Proto ti všechno letí tu the moon, když se podíváš prostě na akcie obecně, jako Apple, Tesla, prostě všechno, Netflix, jo, je to tím, že by ty společnosti byly tak produktivnější a tak jako skvělý. Ne, nový peníze se někam schovávají, protože kdo tomu rozumí, tak ti investoři ví, že prostě nemůžou zůstat v těch, v těch fiatových penězích, ty si jim potřebují to do něčeho nalít. Takže kupují akcie, kupují nemovitosti, kupují pozemky, tam se ti projeví ta zrůstající cena a nad to i do Bitcoinu samozřejmě, protože to je to nějaká novinka, je toho omezené množství a ty se vlastně jako vyliješ mimo ten standardní systém do něčeho, do účetního systému, který je zabezpečený a nemusí být ani hmotný. V tím, jak tak narážel na to zlato, proč si radši nekoupit zlato. Jasně, zlato je cesta. A myslím si, že zlato taky mimochodem poroste, protože poroste prostě všechno, protože peněz je prostě víc v systému. Ale ten Bitcoin je skvělý v tom, že ty si vlastně kupuješ část toho nového systému platebního. Nebo to, ono to není jenom tak, že si něco koupíš a sedíš na tom, a ty ti můžeš platit, že jo? Prostě je to i platidlo, zároveň i udržitel hodnoty. Ale můžeš jít na Alzu a utrácet to tam, protože Alza ti to vezme. Jo. Úžasný. Teď jsem ve třech minutách pochopil, jak funguje celý finanční svět. No, já, no to říkám, samozřejmě je strašně jako jednoduchý, ale ve hrozný zkratce, tak když se jo, prostě je to, je to velká tak... upozorňuji radši ještě poslechnout fakty ekonomie. Já to, já to rád takhle zkracuju, je to samozřejmě hmm. daleko složitější. Ale peněz, když to zkrátím, peněz je čím dál víc v systému a ty musíš vlastně trošku jako gamblovat, když jsi jako investor, kam to jako nadspeš. A no, spousta jasně. lidí to nadspe do bitcoinu. Takže tak. kde je strop ceny Bitcoinu? Někdo to spočítal tak, že teoreticky Kdyby vzal množství peněz aktuálně a vzal vlastně na i to co, to, co máme na světě, to, co máme m, jako oběživo, co používáme, tak teoreticky ta cena by mohla být klidně třeba 10 milionů dolarů za jeden bitcoin. Jo? Hmm. A, to, a to ještě bez započtení té aktuální inflace. Ale jako dostane se to tam, nepokazí se něco po cestě, nezašlape to regulátor, to my samozřejmě nevíme, takže já tady neslibuju 10 milionů za, za bitcoin. Aktuálně se vlastně celá ta naše bitcoinová sekta na Twitteru si dala ty oči, takže vypadáme jak totální magoři a to v podstatě znamená, že vyhlížíme těch 100 tisíc, jo? Aktuálně hmm. jsme na 60 a my teďka vyhlížíme těch 100 tisíc. Co se stane, až tam padne těch 100? No všichni začnou vyhlížet půl milionu, pak začnou vyhlížet prostě milion dolarů. A je otázka, nevím, jo. představ si, jenom kdyby to srovnalo tu tržní kapitalizaci toho zlata, kdyby to vyrostlo vlastně na tu stejnou velikost, jako má to fyzický zlato, tak jedna mince mi musela stát půl milionu dolarů, 500 tisíc, to znamená zhruba ten desetinásobek od toho, kde jsme dneska, devítinásobek círka. Hmm. No v praxi velmi zásadní rozdíl mezi a penězma a Bitcoinem je to, že prostě Bitcoin je investiční nástroj, který je konečný. A díky tomu, že těch mincí je konečný množství, tak prostě za prvý teda není to tak volatilní jako normální peníze a nepodlíhá to inflaci, že jo? Takže ta hodnota prostě je na druhou je stranu, když se jako lidím ptám. No. Chce, chceš si spořit v něčem, čeho neustále přibývá, nebo v něčem, čeho je ko konečný množství omezený? Protože to je bitcoin. Je ještě, ještě bych chtěl je věc. No. Nevím, kdo, nevím, kdo všechno nás dneska poslouchá, ale vlastně ještě když se vrátím lehce k tomu finančnímu systému, spousta lidí si myslí, když se podívá takhle do té svojí apky toho smartbankingu, vidí tam to číslo, že tam má třeba 10, 20 tisíc nebo 200 nebo kolik, to je celku jedno, že ty peníze jako někde fyzicky leží, že někde v bance je ta hotovost. Není. Té hotovosti dneska v tom systému je třeba 8%. Jo? Mm systému finančním, co má Česká republika, je zhruba 8% hotovostí a zbytek je digitální. Neexistuje to. Prostě je to jenom záznam, protože peníze jsou v podstatě jako účetním záznamem. Já mám tolik, ty máš tolik. Já pro tebe něco udělám, ty mi pošleš tyhle ty čísílka a já je zase můžu někde utratit. My jenom mezi sebou jako komunikujeme hodnotu. Jo? Spousta lidí neví, co jsou peníze. Protože když vytáhneš dvou tisícovku z peněženky, tak jaká je vnitřní hodnota toho dvou litru? Jako ten papír, jako rozumíš, jo? A mimochodem, kdyby bylo potřeba víc té, hotovosti, tak není problém to jako vytisknout ve smyslu, že se teda stáhne nějaká ta digitální, ty digitální peníze a místo toho se natiskne ta hotovost. To je v celku jedno. Já jenom, že pro spoustu lidí tohle to zajímavé zjištění, že když se podívají do toho telefonu, tak ty peníze nikde neleží a ani už dávno nejsou ničím kryty. To skončilo v roce 71 tím Nixonem, jo? tím Nixon šokem takzvaný. Od té doby v podstatě jo. peníze jsou do měli politickým nástrojem, to, nebo No, má ho na starosti centrální banka, takže by neměly být politickým nástrojem, ale ve výsledku samozřejmě jsou a, a ty vlády si samozřejmě s tou monetární zásobou rádi jako hrajou, protože tím řeší nějaké svoje problémy a dluhy a, a nejako, nejsou to vlastně... My jsme přišli o dobrý peníze. My, my nemáme dobré peníze. My máme politické peníze a Bitcoin je úspěšný pokus o nestátní peníze. Že spousta lidí si myslí, že vlastně státy musí vydávat peníze, že to musí, nemusí to dělat státy. A historicky to ani nedělali. Měl jsi prostě zlato stříbro, který mělo vlastně samo o sobě nějakou hodnotu, který tomu ty lidi jako přisuzovali. Mm -hmm. A zase ti vladaři si tam jako dali to, že oni budou mít ty mincovny. Zase chtěli mít nějakou nadvládu nad tím. Ale předtím prostě, uh, že jo, uh, slyšíme se? Jo, já tě snažím dobře, akorát rozpa se rozpadla kamera. Jo. jo, a jo. teďka? Všechno dobrý teďka? Všechno se tady, tady u tebe laguje. Jo, vypadá to. Vy... to dáme tam, tomu, dáme tomu chvilku, to se buď srovná, nebo když tak to restartneme, ale už to vypadá, že to je lepší. <coughs> hlavně, hlavně je v pořádku to, že funguje zvuk. Jo, já vidím, že tady totiž laguje i tvůj stream u mě, tak já nevím, jestli já nemám nějaký problém s internetem nebo něco takového. Může být, no on totiž vždycky Discord, vždycky Discord a uh, upřednostňuje zvuk před, uh, před tím před obrazem. No, každopádně jsem teda, jsem že ty u tebe na streamu, je to v pohodě? Jo, jo, všechno v pořádku. Teďka? Yeah. Jo. A chci jenom říct, že vlastně před byly i jiný peníze, komoditní peníze, používala se sůl, různý plátno, šátky, prostě májové a inkové používali třeba kávové, kakaovi boby, jo? Uh -huh. Nebyly to státní peníze, byly to nějaký jako přirozený peníze, které vznikly od spoda od lidí, a tím pádem prostě nemusí to nutně být tak, že státy vydávají peníze. A v tu Bitcoinu se skutečně povedlo prosadit v podstatě digitální peníze, které jsou nestátní. Hmm. Já, já, jako chápu, o čem teďka mluvíš, protože ono fakt toto téma je skoro jako na samostatný podcast, nebo možná na sérii, jako by těch podcastů, kdy se vlastně můžeme bavit o tom, že prachy nejsou krytý, vlastně se jedná o nějaký digitální zápis do nějaké databáze a teďka najednou jsme v takové situaci a jaký je teda vlastně rozdíl mezi jako bitcoinem a prachama, díky to samý, že jo, vlastně v obojí je to virtuální způsobem, že jo. Takže situace taková rozhodně je. Tak, uh, to jsme se teda bavili o, tý, uh, o, o tom stropu toho krypta. Už už vypadáš normálně, už to vypadá, že to je v pořádku. Jo. Tak, a teďko teda stát a peníze. Uh, Salvador. Salvador, první země na světě, která vlastně adaptovala Bitcoin jako uh, platidlo lokální. Tak jsem to pochopil, teda já, správně, že Salvador má vlastně aktuálně něco jako dvě národní měny, s tím, že teda má ten svůj salvadorský dolar, nebo co to je. A oni potom... používají americký dolar. Americký, tak americký dolar. Oni A oni zá... jsou tzv. dolarizovaná země, jo? oni nemají svou státní měnu, používají americký dolar. Super, tak jsem rád, že o tom taky někdo ví víc než já. A zároveň se tam o nich platí bitcoinem. A teďka mě zajímá, jaká je jako realita, protože uh, já samozřejmě čtu média, kde se prostě mluví o tom, že oni mají nějakou strašně lídl aplikaci, přes kterou se vlastně lidi můžou vybírat ty bitcoiny. Ta aplikace z 80% jako nefunguje, že prostě se to zasekává a tak dále. Lidi tomu pořádně jako by nevěřejí. Naprostá většina salvadorských firm tak bitcoiny nepřijímá, přijímají akorát dolary, ale v tom trhu to nějak jako existuje. A teďka mě zajímá, Není to vlastně náhodou moc brzo na to, aby se teď začal adaptovat Bitcoin jako normální měna? Pro ty, pro ty běžní lidi? Je to vážně jakoby, tak nepochopitelná věc, že prostě se, to ještě, že se ještě do toho nemůžeme jako dostat? Nebo respektive, jestli třeba je o, tom, to... o tom, víš něco jako jiného, tak klidně, klidně pojď do mě. Jo? Mě to strašně zajímá, protože ta tato je třeba, tato třeba, podle mě strašně krásný prime uh, target, kdy ty pokud dáš 50 letýmu člověkovi, který vůbec nemá tušení o kryptu a skoro nepoužívá internet, jakoby apku s nějakýma coinama, tak teď co on tím jako bude dělat, to se rozumíš. Že ta edukace vlastně je na skoro nula. <kým> je na to určitě brzo, ale jako od nich to byl vlastně strašně odvážný krok, od, od toho prezidenta Bukeleho, a, že do něčeho takového šel, protože si prostě představ, že on to vyhlásil někdy na té bitcoinové konferenci, byl vlastně spojený nebo tam bylo přednatočený video, tam to oznámili a do září to spustili. Vem si, když tady se plánuje nějaký systém, jak dlouho to trvá a jak to ve výsledku dopadne. Takže samozřejmě, že problémy to jako má a problémy to mít bude. A to jako určitě. Nicméně ono to nedopadlo vůbec tak špatně, jak to třeba prezentují nějaký média, kdy v některých médiích bylo, že se tam kvůli tomu protestuje a tak. A přitom tam se často protestuje proti tomu prezidentu samotnému, protože jako uh, jsou politici a někomu se líbí a někomu se nelíbí, u nás se taky prostě sem tam protestuje. A prostě některé, musí si to ještě představit v kontextu té Jižní Ameriky, kde to není úplně jako demokracie, tam v podstatě jako vyměňuješ jednoho diktátora za, za trošku lepšího diktátora, jo. Já přesně jako nevím, nevyznám se v, v politickém dění v Salvadoru ani v té Latinské Americe obecně, ale prostě vypadá to tak, že pro spoustu lidí je spíš jako oblíbený. Je to údajně trochu populista, ale prostě on na to do jisté míry jako vsadil velkou část vlastně své politické kariéry. Ale potřeba si ještě uvědomit jednu věc, že ty na používání toho bitcoinu vůbec nemusíš používat tu jejich apku, která není nic moc, ale ty v podstatě můžeš používat libovolnou peněženku, která umí tu nadstavbu nad Bitcoinem, ten Lightning, který vlastně umí ty instantní platby. A chodí prostě z Salvadoru poměrně zajímavý obrázky, třeba i na Twitteru, kde lidi prostě standardně platí ve Starbucksu u McDonalda normálně Bitcoinem, právě přes mm -hmm. ten Lightning, jo. Takže zřejmě to nefunguje úplně všude, a nadávalo tam na spousta těch obchodníků, kteří to vlastně jako museli si nainstalovat, i s tím jako neumí dělat. Tam chodí nějaký edukační tým, který je samozřejmě malej, ale dobrý u Bitcoinu je, že on je otevřená technologie, takže ty nemusíš používat tu jejich apku, ty si prostě stáhneš nějakou jinou, jo, a, a prostě jedeš. Ale co je hlavně strašně důležitý pro pro ten Salvador, tam nějakých 23 jejich HDP, jejich domácího produktu hrubého tvoří takzvaný remitence. To, jak se ty peníze vrací od těch, řekněme, emigrantů zpátky. To znamená, já nevím, děláš v restauraci nebo zahradníka prostě ve spojených státech a posíláš domů peníze, protože samozřejmě vyděláváš úplně jiné peníze, které tě v tom Salvádoru uh, prostě zajistí daleko, řekněme, daleko zajímavější, máš tržní, máš kupní sílu, prostě. Jestem, prostě prostě jestem. posíláš peníze zpátky domů. Jako když prostě češi bydli, pracují v Americe a posílají domů, úplně no, stejný. No, tak tak. tak. Takže uh, oni to takhle posílali a zajímavé na tom bylo, že na to většinou používali Western Union, což nevím, jestli jsi někdy použil nebo někdy zkoušel, to je fakt jako strašlivá věc, ale v té Latinské Americe to v celku funguje. Mm. A to má strašné poplatky. A zvlášť jsou ty poplatky větší v okamžiku, kdy posíláš malé částky. Protože když posíláš malou částku, tak vlastně tam je nějaký base fee a nad tím je ještě nějaký procento, takže ti to ve výsledku může sežrat třeba i 30%, když posíláš třeba jenom 100 dolarů. Když budeš posílat tisíc dolarů, tak to nebude tak hrozný, ale pořád to bude třeba jako 7-8%, něco takového. A u toho Bitcoinu teďka, a mimochodem, oni takhle posílali, nebo uh, ten Western Union na nich ročně vyděl, vydělával třeba 400 milionů dolarů a tvořilo to, jenom ten Salvador u toho Western Unionu tvořil 8% jejich obratu. Jestli se jim povede tohle to v podstatě obejít, protože to vyrovnávání peněz po světě, ty mezinárodní transfery, to není úplně tak jednoduchá věc, protože ti lidi prostě nemají telefony s Revolutem, jo. Musíš mm. si představit taky, že v tom Salvádoru má snad jenom nějakých 30 nebo 40 lidí má bankovní účet, jo? A zbytek jako vůbec je v podstatě do jisté míry takových jako ekonomicky nezapojených, jo? A teď prostě najednou se ti dostane do ruky jako takováhle věc kdy ti vlastně z Ameriky někdo pošle v podstatě bez poplatku, nebo ten poplatek bude stát třeba do 10 korun, nebo něco takového, ti pošle všechny ty prachy. A oni už přesto přinesli, to jsou snad už jako desítky milionů dolarů, což, co přesto přinesli, a to vlastně neodevzdají té jedné firmě, ale všechno to přijde zpátky do toho Salvádoru. A druhá věc je, že a... Že Salvador, respektive prostřednictvím toho prezidenta, nebo nějakého samozřejmě spíš jako úřadu, oni ten bitcoin i nakupují do státní kasy. Představ si, že by Česká národní banka ohlásila, že už nekupuje do rezerv třeba zlato, ale kupuje bitcoiny. A oni hmm. už jich mají aktuálně přes tisíc. A on kupoval v létě i ten DIP, a oni už jsou třeba plus 50 milionů dolarů, protože. Dneska jich má přes tisíc, nějakých 1140, myslím, dneska zrovna ohlašoval další nákup, asi 450 bitcoinů, což jsou samozřejmě jako rance. Ale oni kupují, tak jak jsem ti to tady říkal, že kupují postupně, tak on taky každý měsíc tam něco jako pustí a docela mají asi i analytiky, kteří kupují ty dipy, kdy to jako spadne a oni už jsou jako v plusu a vydělalo jim to úplně neskutečný randál. Do toho vracení těch peněz jako vlastně z té Ameriky, ty takzvané remitence. Takže ty samotné platby jsou jenom taková třešní na dortu, který pravda, a já máš pravdu, že to úplně jako na masovou adapci jako připravený není, ale je to skvělý, je to vlastně skvělý use case, že ty si to vyzkoušíš na jedné zemi, která byla ochotná to podstoupit a tím pádem jako vypušuješ tu technologii úplně na její hranice, kdy prostě najednou chceš, aby to používalo 6 milionů lidí. Jo, to je, to, to, tam bydlí v tom Salvadoru cirka zhruba jedno Slovensko, jo, asi Jasně. 6, 6 milionů lidí. Malá země. A teď prostě teď ty zkoušíš, jako jestli to vlastně bude fungovat a tím si taky odhalíš všechny ty nedokonalosti. Takže on je to skvělý stres test. Jo. A navíc ty to jako používat nemusíš. Ty když, se, ty, když prostě řekneš, já jako občan chci dál používat ten dolar, mě to nezajímá, tak, tak dál používáš dolar a vůbec se tě to netýká. Jo? Jediný, koho se to týkalo, co bylo trošku kontroverzní, že ti obchodníci to musí přijímat, ale stejně to spousta z nich nepřijímá, prostě se na to vykašlala. Když to chceš obejít, tak si prostě nalepíš jeden QR kód na kasu a řekneš, přijímám, tady mi to pošli, jo, vyřešeno. On to zase takový velký trouble jako není, hmm. ale přineslo to velkou výhodu těm lidem v tom, že oni to taky nemusí danit. Oni, když provedou tu směnu z bitcoinu do dolaru, tak po nich nikdo nechce ten capital gain, co je třeba u nás ty, když realizuješ zisk na Bitcoinu, tak najednou přijde stát a řekne, my chceme 15% toho zisku. A může, můžeme se ptát jako proč, protože celou dobu říkají, že si to nemáme kupovat, je to hloupost, eh, ohrožuje to finanční stabilitu, bla, bla, bla. A když na tom někdo vydělá, tak jakože 15%, kámo. Jo, takže eh, tam tohleto odstranili, tuhletu bariéru a tím pádem ti lidi si s tím můžou to zkoušet, můžou si hrát a navíc v podstatě on jim, když si stáhl tu apku, tak ti tam rovnou nahrál 30 dolarů v bitcoinu a ty, když s tím nic nedělal, tak najednou viděl v létě, že ti to jako spadlo, ale teď už tam z těch 30 dolarů budeš mít třeba jako 35 a řekneš si, hm, to je zajímavý, jo? Takže není to, to, co prezentují ty média, protože oni velice rádi, jako vytahují tu kontroverzi a chtějí ten clickbait, chtějí tu čtenost, takže je to, to hoří tam bankomaty, všichni prostě nasraní na bukeleho, že je to prostě idiot. Ta realita zdaleka není tak hrozná a naopak prostě spoustu peněz to uspořilo hlavně právě na těch remitencích. Hmm. No v praxi, v praxi ty early adopters se vlastně mají líp, že jo? Takže přesně jsme v té situaci, že pokud posíláš nějaký prachy domů, tak uh, posíláš víc. Takže najednou se hmm. všichni mají líp vlastně ve zkratce, že jo? No, Prosím a... tě, já tě zaseknu. <laughs> 15% ze zisku, o tom nic nevím. Mohlo by se to nějak rozvést, jak to funguje u nás? Pokud to jenom držíš, tak se ti to netýká. Jasně. V okamžiku, v okamžiku kdy to realizuješ, to znamená, nevím, ať se to dobře počítá, dáš do toho 100 000 korun a vyletí tě to na dvojnásobek, takže tam budeš mít 200 tisíc, ty to celý vybereš, získej tím pádem 100 tisíc korun, protože jsi z toho dal a, a vlastně jako zisku zalokoval 100 tisíc, tak z toho je 15%. Jo? Měl by si to přidat do přiznání. Jasně. Ale nechci tady dávat žádný daňový rady, protože to je spíš jako na daňového poradce. Ono vlastně nejvýhodnější, nebo když se ne, tím nechceš zabývat, tak to, tak to prostě jenom hodluješ. Prostě si to koupíš, držíš to, držíš to 10 let a budeš doufat, že se ta daňová povinnost třeba sníží. Jo? To na to do jisté míry jako spolíhám já, že třeba ta další vláda by mohla být třeba trošku osvícenější, nebo, nebo tam někdo prolobuje nějaký prostě zákon, který by byl mírnější. Čili to je taky zajímavá věc, vidíš třeba v Německu je to osvobozený po tom, co to rok držíš, tak z toho neplatíš ty tzv. capital gains. Jo? Prostě držíš to rok a po roce, co jsi to držel, už neplatíš daně, Portugalsku tam zaznato to lákají ty lidi, že pokud si tam, myslím, koupíš nemovitost nebo se z tebe stane rezident a teď přesně nevím, jak to je, tak tam, tam je nulová daň z krypta. protože oni jsou samozřejmě, nejsou na tom ekonomicky úplně dobře a ví, že když z toho udělají jako zemi zaslíbenou pro ty kryptoholdery, tak oni se tam stáhnou, budou to tam investovat, postaví si tam baráky a přinesou nějakou obeckonou jako ekonomickou prosperitu. Takže proč se jim neotevřít, že jo? Uh, ty daňové zátěže jsou různé, na Slovensku je to ještě horší mimochodem. Mm -hmm. Já jsem takový spíš chtěl vědět, jestli existuje přímo něco jako daň skripta, nebo se teď bavíme o investicích obecně, jo? Že teda... Je, ale... Je to jak kdyby daň z jiné věci, jak se to jmenuje, je to paragraf 10, uh, a to by ti zase řekl nějaký daňář, jo, ale pravdě, je, to, je, to paragraf 10, 15% ze zisku. Skvělé, skvělé. to je zajímalo, protože už jsem měl za poslední měsíc dost telefonátů s finančákem a už nepotřebuji další, takže... A to, to, tohleto byla rozhodně jedna z věcí, co mě zajímalo. Tak, investice a normální lidi. A já mám okolo sebe strašně moc lidí, kteří milují Revolut, který používají Revolut, kteří mají prostě mraky a mraky a mraky peněz v Revolutu, ve všech možných kryptoměnách a tak dále. A pak vždycky přijde někdo a řekne, nepoužívejte Revolut, Revolut vám akorát zapůjčuje ty vy je vlastně reálně nevlastníte. Mohla bys prosím zkusit jako nějak osvětlit teda pro úplný jako nováčky, co vlastně je lepší, protože já jsem vždycky narážel na nějaký strašlivý problémy u klasických fyzických peněženek, že tam byl nějaký strašně brutální poplatek za převod těch měn uh, dál, tak teďka mě čistě zajímá, kde teda vlastně je nějaká taková ta ideální jako cesta pro normálního člověka, který do toho chce něco investovat, ale samozřejmě není to Bitcoinový kanál. Revolut je fajn a mám ho taky na cestování je skvělej kvůli těm, těm směnám těch mezi těma fiat měnama. Na krypto není moc dobrý. Za prvé tam nejsou úplně tak dobré ceny, ten spread je tam poměrně velký oproti té tržní ceně. A nemůžeš to z toho dostat, nemůžeš si to poslat k sobě na tu takzvanou hardwareovou peněženku. Prostě ty tam v podstatě máš jenom bitcoinový derivát, nějaký vlastně úpis na to, že to ten revolut snad nakoupil. A on to zřejmě tam mimochodem nakoupil, jo? ale ale my to nevíme a nemůžeš si to zpravovat sám. Uh -huh. Dobrá zpráva je, že už testuje ve Velké Británii a že to půjde vybrat. To znamená, budeš tam moct udělat skutečně to odeslání na peněženku. Takže už pokud to tam někdo teďka má tak už bych s tím asi nic moc nedělal, protože ten, ten, ta cesta by v podstatě byla směnit zpátky na eura, poslat na Coinbase nebo na nějakou jinou směnárnu, nakoupit to krypto jakože to fyzický, je to hrozně vtipný bavit se o nějakým fyzickým kryptu, a poslat si k sobě na tu hardwareovou peněženku, což je mimochodem investici asi za 15 stovek, ten, ten trezor základní úplně stačí. Jo, to mm -hmm. tečko je takový luxusnější kousek, prostě dotyková obrazovka, ale ten základ za 15 stovek je úplně úplně v pohodě. To no znamená, ty bys, teďka bys, to chtěl, z toho revolutu chtěl dostat, tak to musíš směnit na eura, poslat pryč, směnit zpátky do krypta a poslat sobě na peněženku. Pokud to tam nechal, na tom revolutu někdo má, tak už bych to tam nechal být, protože oni udělají postupně ten globální rollout té služby, kdy prostě to tam nabídne jako odeslat na peněženku, bude to chtít po tobě adresu, ty tam dáš adresu, pošleš si to. Jo. Takže teď už bych to jako neřešil. Pokud to někdo chce vstupovat, tak je lepší na nějakou ověřenou burzu, nebo případně využít takových těch bitcoin matů, kde nemusíš dávat občanku. Jo? to znamená, je to úplně Aha. jako anonymní, to znamená, přijdeš, už máš vygenerovanou z peněženky právě jako ten QR kód, on tě to o to poprosí a pošle ti tam ten Bitcoin za ty peníze, co ty nasoukáš do toho stroje. Nebo jdeš na nějakou směnárnu typu Coinbase, to je ta americká veřejně obchodovaná na americké burze, takže ta je jako safe, nemá úplně nejlepší uživatelskou podporu, ona byste podporuje jenom v angličtině a jako odpovídá velmi, velmi bídně. A z těch českých je dobrý třeba Simplecoin, Bitplus, Coinmate, Anycoin, to jsou takový jako známý. Do ničeho, ať se lidi nepouští, sem tam někdo píše, že si to koupil přes nějakého brokera na nějakých Virgin Islands nebo něco takového, víš, na nějakým neregulovaném jako neregulovaným nesmyslu a chce po mu s tím poradíme. Říkám, ale já vůbec nevím, o co jde, jo? prostě proč to kupujete tady těma podivnýma cestama. Prostě ty, ty, ty cesty, jak to směnit, jsou v celku známý, jsou to tady tyhle ty směnárny a tam prostě já jdu a pošlu tam peníze z vlastně z banky tím sepat převodem, tou jednotnou evropskou platbou u těch, těch českých směnárny na ránách normálně bankovní účet český, kam ty pošleš peníze s variabilním symbolem a nakoupí se ti bitcoin a ten se ti pak pošle prostě k tobě na tu, na tu, adresu, kterou tam jako vložíš na uh -huh. hardwareové peněženky. Ale vlastně bych doporučil co nejdřív fakt jako pořídit tu hardwareovou peněženku, protože ta je skutečně jako bezpečná, protože pokud máš softwareovou peněženku jenom na počítači, tak hrozí, že tam máš nějaký virus nebo nějaký malware, jednoho dne se probudí, že budou tam nuly. Takže pozor na to. Ta peněženka vlastně na začátku vygeneruje 12 tislo, 24 slovný seed, dneska už se používá ten 24 slovný. a to je vlastně to tvoje heslo, ten tvůj klíč, který je vlastně stejně důležitý jako ta peněženka. Protože pokud tu peněženku ztratíš, nebo rozjede parní válec, nebo ti už sežere pes, tak ty jenom vezmeš těch 24 slov, koupíš si jinou peněženku hardwareovou, opíšeš tam ty slova a celý ty peníze naskočí zpátky. Jo? Je to vlastně taková kouzelná feature, protože ty peníze nejsou na té peněžence, to jsou jen, to je jenom klíčenka. Ty peníze jsou pořád někde na tom blockchainu, v tom internetu a jenom se jako stáhnou ty tvoje přístupy. Je to vlastně skvělý v tom, že kdyby z jednou unikal tady by sem najeli nějaký vojska, tak ty si jenom zapamatuješ těch 24 slov, přeběhneš přes hranice, naboucháš to a veškerý tvoje mění se obnoví. Je úplně nový princip peněz vlastně. Jasně. Já pravděpodobně jsem, že mám ještě vedle toho jednu peněženku, takže přesně o čem mluví, že napíšeš a máš vlastně zpátky ten account. Teď se já nevím, kde je, ale <clears throat> vím, že to rozhodně existuje. Tak, a dneska jsem zaregistroval zprávu o tom, že Mastercard chce začít podporovat Bitcoin. A teďka mě strašně zajímá Takový zajímavý rozkol mezi tím, kdy vlastně já třeba Mastercard vnímám jako takovou tradiční, uh, takovýho tradičního monopolního hráče na tom finančním trhu, kdy hmm. teda minimálně takhle, jak to vnímám já, tak spousta lidí, kteří právě tradují krypto a podobně, tak vnímají Mastercard takového těžkého oponenta, jo? takovou prostě někoho, kdo vlastně nepodporuje tu soutěž a nějakým způsobem je to taková veliká bariéra na tom finančním trhu. A je to pravda, že poplatky mají hrozlivý, jo? což prostě asi každý obchodník, který přijímá platby, tak uh, potvrdí. A teďka mě zajímá, jak to zase vnímá člověk jako ty. Jestli uh, tohle je nějaká... Nějaký způsob adopce pro normální lidi, protože je teda pravda, že pokud oni by to launchovali globálně, tak to je šílená věc, že jo. A nebo je se si spíš jedná o to, že se teďko ty největší hráči na trhu začínají spát do krypta a na základě toho vlastně začnou řídit ten svět i těch kryptoměn, se mi rozumíš. Samozřejmě ve velikých úzovkách teďko to beru. Mm -hmm. uh, za mě je to krok, když to nemůžeš porazit, tak se s tím spoj. Uh, oni dlouho říkali, že to nemá smysl, že je to hloupost, že je to volatilní, bránili se tomu. A teď už je jim všem jasný, jak k tomu Mastercardu, tak té vize, že se toho nezbaví, A že se s tím budou muset spojit, že se s tím budou muset naučit pracovat. Takže už to přidávají právě do těch struktur nebo ten Mastercard to vlastně teďka používá, takže on bude umět vyrovnávat tak, jak pracuje s českou korunou nebo s eurem nebo s dolarem, tak tam vlastně zavádějí přímo tu účetní jednotku i toho bitcoinu a do jisté míry budou vlastně suplovat jakousi další vrstvu bitcoinu, že to budou vlastně umět jako přesouvat po té své infrastruktuře. Oni si to v podstatě jenom zapíšou tady do jedné tabulky tady si to zapíšou do druhé tabulky. Ale je tam vidět ten posun v tom, že oni to nemůžou ignorovat. Jestli je to nakonec smete, jestli nakonec tyhle ty věci tady budou za pár let, to je otázka, ale uh, ono je to možný totiž, že pokud bude fungovat Lightning a platby přes Bitcoin, tak oni se můžou stát jako úplně irrelevantníma. Prostě je to prostě, prostě zaniknou. Můžete, můžete když... to stavit jenom, co, co to je Lightning? Lightning Network je nadstavba nad Bitcoinem, taková druhá vrstva. Kam Aha. ty vlastně do jisté míry jako ten Bitcoin vyneseš a on se vlastně potom už nezapisuje do toho hlavního blockchainu, ale vyrovnáváš si to tak potom, že tím vlastně jako zaplatíš a tomu obchodníkovi to jde právě přes ten Lightning. A jednou za, za čas ten Lightning to zase musí zapsat zpátky do toho blockchainu. On Ten block, blockchain je vlastně. Ty transakce jsou na něm poměrně drahý. A teďka to bude vycházet. Teď to bude v celku levný. Teď si myslím, že se dostaneš z transakcí do bloku třeba tak za pěti korunu, možná možná v nějakém píku třeba za 10-15 korun, ale nechceš platit za každou platbu za kafe 5 nebo 10 korun, to nedává smysl. Takže ten bitcoinový blockchain zřejmě zůstane spíš jako takový settlement layer, na kterým se budou vyrovnávat velké transakce a operace. A částečně se to vynese do té druhé vrstvy. Ale pro tebe, pro, jako pro uživatele, to v, v podstatě vypadá tak, že já máš velice, velice podobnou apku, kam si vlastně pošleš bitcoin ze standardní peněženky? On se převede na ten lightningovej, a pak už chodíš a platíš tím lightningem, a ta platba je provedena okamžitě nebo během vteřiny, a stojí třeba jeden halíř, což už je ti jedno, že jo? Když platíš prostě 50 korun, tak jestli to stojí 50 korun na jeden halíř, asi jako všichni přežijeme, protože jinak se to stejně přenáší na ty obchodníky, jak jsme to o tom Mastercardu, a ve výsledku to stejně zaplatíš, akorát to nevidíš, protože to přenesení na toho obchodníka. Mhm. A Teď s tím Mastercardem, my nevíme, jestli tady prostě za pár let bude, protože takhle, pokud se takhle chytne ten Lightning a bude to fakt fungovat na platby, tak by to znamenalo, že tu máš takovou vlastně open source peníze, které můžou fungovat bez všech tady těch jako prostředníků, což je ten Mastercard Visa a všichni, jako všichni hráči. Takže za mě je to výraz vlastně toho, že oni chtějí zůstat relevantní a to znamená integrovat kryptoměny, protože jinak je to smete. Jo. A jak se to vyvrbí do budoucna, to já nevím, jo. ale dokážu si, jako historicky krachovaly firmy, jakože jsi řekl, taková firma nemůže zkrachovat, zůstane tady, bude tady Mastercard dalších 50 let, nebo 20 let, nebo 100 let, bude tady dalších 5 let, nikdo nevíme, jo. prostě historicky uh, se ti změnily ty biznesy extrémně, IBM už nedělá to, co dělalo IBM před 50 lety, úplně pustili divizi osobních počítačů, prodali to Lenovu takže už nejsou prostě notebooky od IBMka, dělají úplně jiný jako enterprise řešení, takže buď se ten business model mění, a nebo ty firmy zaniknou. Teď se snažím popřemýšlet o nějaké firmě, která... Nokia, že jo? To je typická otázka. No, Nokia, Kodak je třeba krásný příklad, že jo? Prostě Kodak ne, je ohromný hráč na trhu, který vlastně úplně zmizel, to, to Ta Nokia byla královna všichni jsme chtěli mít Nokia. Já když jsem byl na základce prostě, nebo na Gimplu, tak prostě to byla královna mobilních telefonů. A kde je dneska? Hmm. Prdeli. Doslova. Takže uh, vlastně, vlastně, se bavíme o tom, že, ten light, že ta lighting nadstavba tak je možnost tak prostě instantně platit a díky tomu, že tam nejsou skoro žádné poplatky, nebo respektive ty poplatky jsou tak minimální, tak by to mohlo být zajímavý, způsob pro adopce obchodníků. Já totiž teďko Používa, se bavím to už se používá o tom. v tom Salvadoru, jo? To už je nasazený Jasné. tam, to je největší stres, je to právě pro ten Lightning. A o tom Lightningu ta široká veřejnost ještě tolik neví. Já jsem tam se ptá, proč platí z těch burz ty velké poplatky, protože ani ty velké burzy to ani nemají nasazeny, jo? Ten, ten Salvador je přeskočil a používají to, my, my jsme, teďka byla velká konference v Ostravě, jako kryptoměnová, tam jsme to všichni používali, protože v tom jsme, protože jsme geekové, umíme to používat, ale pro nějakou, do nějakého jako majoritního nasazení to ještě nepo, neprobublalo úplně, jo. Dávám tomu tak rok, dva, než bude spíš běžný používat právě Bitcoin na té druhé vrstvě, na tom Lightningu, než na té základní, protože ta základní prostě bude do budoucna drahá, tam jsou ty poplatky, že jo? a zůstane to spíš jako taková ta hlavní, ten settlement, kde se vyrovnávají, vlastně se tam provádí takový clearing, takzvaný. <laughs> Rozumím. Tak přátelé, jak jsem říkal, pokud máte jakékoliv otázky na hosta, tak klidně nám je můžete poslat na Discord. Já totiž uh, mi teď už vypadlo všechno, co jsem chtěl říct, protože samozřejmě to téma je široké a mohli bychom tam mít další tři hodiny. Jako, jo, takže je no. Je, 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 je to fakt takový, že a takový ty zábavní otázky, kde je nejbohatší Čech v kryptoměnách, Prostě jestli seš to ty nebo někdo jiný, jestli to je veřejný. Vždycky to je možná. A jsem to kupoval že v roce 2017, <laughs> tak to máš spoustu lidí, co nakupovalo prostě daleko přede mnou, jo, Takže. No já vždycky, když jdu do Prahy, tak potkávám nějaký frajry v nějakých ferárkách, které mají značku Bitcoin, jedna Bitcoin, dvě Bitcoin, 9, tak já říkám si, bože, to jsou idioti, ale no. uh, asi tady bude spousta lidí, kteří jsou takhle schovaní a mají nějaký prachy. No, ale zbytečný no. podle mě na, na, na sebe tímto způsobem jako upozorňovat, jo, prostě to je a, a to jako... Ti chytřejší o tom vůbec nemluví. Já o tom mluvím, nebo já, já, jsem, já třeba neříkám, kolik mám bitcoinů nebo, nebo takovýchhle věcí jako nezveřejňuju, ale prostě vzhledem k tomu, že jsem začal pozdě, tak moc ne. Jo? Jakože, ale samozřejmě na mě je vidět, protože dělám ten kanál a je to součástí jako té mojí práce. Ale jako, mimochodem, já si pamatuju na naše první jako internetové setkání. Nevím, jestli si to pamatuješ nebo ne. Já jsem tě recenzoval studio. Pamatuju si tě. ne, je to je až nejo. druhé interesové setkání. <laughs> první setkání bylo, že já jsem dostal uh, ten velký Donate, vlastně dva roky dozadu. Někdo celý Bitcoin. A to první bylo, že pak mi někdo klipnul část tvého nějakého jak ty jsi hrál nějakou hru a tam někdo říká, jako, jsem dostal jako jeden bitcoin a ty říkal, no tak jako good luck, jestli je to, jestli je to pravý. Už jsem zažil takových skemů, že ty vole, bla, bla, bla. A já jsem se mu tak jako v tom nějakým coin jako že smál, že fakt, fakt mi jako přišel celý a mám ho vlastně jako do dneška, takže prostě ten mi <laughs> něco jako vydělal, řekněme. Ty krása. On, to mě, to mě, no, a, ten, a tak pak ještě recenzoval vlastně někdo udělal nějaký videjku jako pět největších donatů na české scéně, hmm. kde vlastně to prvenství drží ale standa, ze standa show, protože ten kdysi Dostali 1,6 bitcoinu. Ale on to pak otočil, protože stavil studio a bylo v celku jako logický, že on v tom nechtěl mít tolik peněz, nebo to fakt jako vyletělo vysoko, a on to vykešoval a, jako podle mě v celku udělal vlastně i rozumnou věc, protože jako on to použil na podnikání a podnikání ve výsledku je prostě nejlepší jako generátor peněz. Jo? Ne, že si koupím bitcoin, teď budu sedět doma dřepět a budu, budu čekat, až budu bohatý, protože to dost možná bude trvat jako dlouho. Jo? Jako pro mě je pořád důležité jako něco vytvářet, pracovat a tím vydělávat peníze, abych na ten bitcoin vlastně nemusel chytat, jo, protože hmm. to, je to, co pro mě, to je pro mě to spoření a standardní peníze prostě vydělávám tím, co dělám. Tak jako nejlepší investice do sebe, že jo, anebo hmm. do rodiny. Jakože já naprosto jako chápu tenhle ten způsob, že ono je dobrý holdovat nebo hodlovat, ale v momentě, kdy prostě máš co hodlovat, že jo, dokud jako žiješ a funguješ. Hmm. Tak. Tak. Jsi taky investoval peníze do studia, že jo? Prostě taky, taky jsi to Samozřejmě. chtěl posunout někam. Hmm. Samozřejmě, no. prostě třeba dělá věci, které chce a jakoby taková ta strašně jako stará česká poučka, že prachy budou, my nebudem, tak mi přijde, že je hrozně v tom tom jako pravdivá, no. Takže, jo, jo. zajímavé otázky. Tak a... Možná jako do toho pletu něco jiného, ale jako libertarián, co má rád státní a demokratické principy, samé Bitcoin hodně líbí z ideologických důvodů protože to je krásný individualistický způsob, jak předejít inflaci a vymrdat s neférovým státem. Jaké máš ty důvody, proč máš Bitcoin rád? Popřípadně máš k tomu nějaký svůj ideologický důvod? No, já, chci, já chci peníze, které ten stát nemůže znehodnocovat, takže vlastně jako je to podobný přístup z mojej strany. Já hmm. asi a mám vlastně v těch kruzích, ve kterých se pohybuje spousta i jako, řekněme, anarchistů, kteří věří tomu, že můžeme fungovat úplně bezstátně úplně bez státu na nějakým anarchokapitalistickým fungování. To já úplně nevím a vždycky se vymlouvám na to, že jsem ještě neměl čas to moc jako studovat, protože prostě se věnuju jiným věcem a mám dvě děti, mám dvojčata, takže prostě já nevím, jestli to může fungovat nebo nemožná. Jo, jo. Kdo, kdo tohle to chce studovat, tak podle mě na to je nejlepší prostě Urza a jeho svobodný přístav. A, ale jako nějakým způsobem ten libertariánský mindset jsem měl ještě předtím, než jsem věděl, že něco takového vůbec je. Takže mm. já chci prostě něco do budoucna, tak jak on tam mluvil o tom vybrná s tou inflací, no tak jasně, jo, prostě pro mě je to způsob, jak mít lepší peníze, který nikdo nemůže znehodnotit, protože, protože ho hlídá matematika a tu matematiku prostě neosereš. Zatímco ty pro ty politiky, když budeš mít nějaký centrální řízení něčeho, tak je tam vždycky ten jeden centrální bod toho selhání možný. A, a, historicky už jsme to viděli několikrát. V roce 1953 tady byla měnová reforma. Jo, uh -huh. A prostě lidi byli ožebračeni z jednoho na druhý den. A v těch latinskoamerických státech prožívají hyperinflace pořád do kolečka. Tam skolabovala v Argentině ta měna snad jako třikrát za posledních 20 let, o Venezuele se ani nebudu bavit, to všichni asi znají ty obrázky, je jak se tam jako pletou košíky z těch bankovek, protože jsou naprosto bezcený. A tady se to stalo na Kypru a tady se to stalo prostě Řecko, zkrachovalo. A já chci mít něco, co ten stát nemůže posrat, jo. A jako on historicky poslal co všechno a samozřejmě záruka z toho dnešního pohledu pro mě, jako jít třeba k volbám a volit nějak rozumně demokraticky a teď už nemá smysl za to lobovat, protože to už proběhlo, ale, ale jako to je jedna věc a druhá věc je, že částečně chci, nechci být navázaný na to, jaká je politická garnitura. Já chci mít něco, co je úplně vně ten systém mm. to, to, to je Bitcoin. Chápu. Chápu. Já to mám Ale jedno jako sudpe... Vlastně je to ten libertariánský přístup taky, no, do, do jisté míry. Jasně, jako vlastně přeneses zodpovědnost za, za prachy jako takový tak z politiků, který velice často nejsou odborníci na toto téma na matematiku, která je prostě nezničitelná. Tak já to mám výbornou otázku, my jsme samozřejmě řešíme krypto, takže musíme přijít k uh, Elonovi. Jaký je tvůj názor na Elona Maska? A já se teďko rovnou zeptám na doplňkové věci. A jak, uh, jestli si myslí, že ten člověk má zbytečně veliký vliv na jako kompletní krypto společnost, protože je pravda, že Elon tweetne a všechno lítá nahoru dolů a tak dále. A druhá věc uh, názor na Teslu a na přijímání krypta při placení hmm. za auta a tak dále. Jako obecně, tyto bude ty se Tesla sledoval víc než já. Tak jak třeba jako vnímáš celkově přístup tohohle člověka? Jestli to je další miliardář, který prostě akorát žulí prostě prachy a neplatí daně? A nebo fakt je to ten vizionář, kterýho se tahle ta, tahle ta jako zaslouží? Je to, to řeknu, podle tak. mě ten vizionář a v postupem času, jako já jsem na něho trošku m, měnil názor, nebo napřed jsem byl úplně takovej ten totálně zaslepený jako totální fanboy teslovský a mám ho rád a myslím si, že je to genius. Ale ta genialita sebou nese i to, že nemůžeš rozumět úplně všemu. Takže jsem tam o Bitcoinu třeba tweetoval jako blbosti, který jsem byl schopen rozklíčovat já, že, že, že to vlastně nemá úplně tak nastudovaný. Aha. Protože ty vole, když lítáš jako do vesmíru, do toho stavíš elektrický auta, do toho vymýšlíš nějaký solární panely, tunely prostě ve Vegas, všechno možný, tak máš samozřejmě roztříštěnou rozstří, tu pozornost a i jako geniální člověk prostě nemůžeš znát všechno. Takže některé jeho komentáře, i třeba na ten Dogecoin jsou prostě jako mimo, jakože On někde říkal, že mu vlastně přijde ten Dogecoin super, že je takový jako pro lidi, že je to takový people's coin, jo? že prostě si ho můžou dovolit a bla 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 a, prostě a, a, a je tam vidět, že prostě se v tom neorientuje. Ty totiž, než se zorientuješ v tom světě kryptoměn, tak to trvá roky a já to vím z vlastní zkušenosti. Co jsem si myslel na začátku, co si myslím dneska, se jako radikálně posunulo. Ale Uh, pořád ho jako obdivuju. Myslím si, že si ho toho člověka vlastně skoro ani nezasloužíme, ale nemůžeme ho brát jako totální, jako nějaký božstvo, který má vždycky pravdu. Já se spoustou jeho tweetů třeba nesouhlasím. Uh, teď prostě on ještě to vnímání světa bude mít trošku asi posunutý, protože on má, myslím, nějakého toho aspergera nebo něco takového. Takže mm -hmm. tihle lidi tí jsou obecně jako složití a špatně třeba vnímají emoce a, a nebo ne, špatně je vyjadřují, špatně je přijímají. Obecně jsou prostě trošku jiní, jo ale naštval mě tím, že napřed to jako tak podpořil a pro mě to bylo úplně ultimátní propojení těch dvou světů, co jako mám rád a to je ta Tesla, elektromobilita a Bitcoin a pak zase tam bylo vidět, že si na ní zřejmě došlápl trošku jako americký regulátor, že oni chtějí být jako zelení a zároveň podporují tu strašně neekologickou těžbu toho Bitcoinu tak to zase stopili, že napřed řekli, že vlastně budou přijímat bitcoiny a hned to tam zavedli. Dokonce mají vlastní řešení, které postavili na, na jiným open source řešení. A to byla skvělá zpráva a na najednou měsíc, dva na toto dementovali a řekli že mi to přijímat nebudem, to byla úplně otočka o 180 stupňů. A ta otázka toho jeho vlivu na ten trh, tak jsme se o tom bavili. My žijeme v takové zajímavé době, kdy nastoupilo to influencerství v podstatě a on je influencer jako mega, protože on má, kolik má na Twitteru odběratelů, followerů, nějakých 55 milionů nebo 60 milionů. Takže samozřejmě, že on, on ovlivňuje nějaký obecný mínění o čemkoliv, zvlášť když jsi prostě jeho fanoušek. A teď spousta lidí a i robotů, zřejmě jako algoritmu, bude mít nachystaný, že když něco tweetne, třeba s, s Dogem, nebo něco takového, tak automaticky už nakupuje ten douč. Prostě to koupí hned ten robot za dvě vteřiny, jo. Teď to okamžitě způsobí nějakou pumpu a teď všichni ti blbci se tam naženou na taky, začnou ten doučkun kupovat taky, protože on jakože něco tweetnul ale ten jeho vliv je na začátku spíš takový, jako takový to pomyslný mávnutí těch motýlých křídel, který jako spustí na konci nějakou lavinu. Jo? Takže Uh, on za to do jisté míry podle mě ani nemůže, a já si nemyslím, že by tím něco sledoval, ve smyslu, že by chtěl jako manipulovat s tím trhem. To jako já si myslím, že on má lepší věci na práci, že, že to není tak, že by večer seděl u grafu a trajdoval to na základě Jasne. toho, co předtím tweetne. To si nemyslím. Že on by to dělá, já... protože se nudí prostě. On se, jo, egomaniák, rozumíš, protože to tím, to tím géniové bývají. Já si myslím, že to je genius skutečný, ale zároveň ti lidi prostě něco tweetnou a zajímá je ta, ta odpověď toho Twitteru a, a baví je to vlastně, co se pak děje, ale co si myslím, jednu dobu mě to fakt štvalo, protože jsem měl pocit, že si neuvědomuje, že tím může ovlivňovat i třeba negativně nějaké lidské životy, protože spousta jako dětí nebo, nebo nedospělých lidí do toho mohlo nahrnout peníze, aby ten doučkon ve výsledku vykrešoval a oni neví, co se stalo. Teď o tom přece říkal jejich, jejich, jako jejich, bůh, Elon Musk, legenda. Jak to, že se to sesypalo? Co se stalo? Co mu udělal špatně? Nemám se jít zabít? Jo? Jako prostě, rozumíš, ten, ten internetový svět aktuálně je takovej, my, my se podle mě hledáme ještě, a ti influenceri momentálně mají poměrně jako velkou vlastně váhu, která podle mě časem bude spíš klesat, až všichni pochopí, že jsou to taky jenom lidi a mají sem tam prostě názory, které třeba nejsou úplně správný, nebo rozumíš mi, jo? Je to, je to, je to takový jako to zajímavý. Jasně. Je, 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 je strašně zvláštní, protože naprosto souhlasím s tím, že my, my jsme taky influenceri, že jo? Taky prostě máme nějaký vliv na lidi, ale u Ilona je to naprosto extrémní, protože ten člověk má Takový following, až to možná, by řekl, jako skoro není zdravý. Ale prostě umět jako pracovat citlivě, jo, prostě, nebo taky kdybych chtěl, tak šiluju altcoina vydělávám na tom, jo. A prostě jako, Jak to na těch záleží, a druhá si samozřejmě bych si úplně zničil reputaci. A já chci na tom, já chci zůstat relevantní jako dlouho, já nepotřebuji dělat žádný jo, Prostě to je takový ten. Víš, že mě třeba jako vadí, že do jisté míry třeba John Marianek prostě to, co buduje na YouTubeku, tak z, z, velké části třeba žije z toho hate watchingu, že prostě spousta lidí ho sleduje, protože ho prostě je úplně seré a nesnáší ho a on to ještě živí, jo. A to je vždycky jako, to je prostě, on říkal, že, že se vlastně inspiroval trochu grznárem, jo. Ty vole, to nevím, jestli je úplně jako ideální jako vzor zrovna, jo. A rozumíš mi, prostě kápu, je daleko kápu. lepší to budovat na nějaké práci a na nějakým jako řekněme, pozitivním fundamentu typu jako mikýř. To je prostě, a to vidíš, že když on vybudoval jako kvalitní obsah a, a že chce dělat něco obecně dobrýho, no tak vyletěl úplně do nebes a zaslouženě. Jo? Chápu, chápu. Markin je, úžasný, no. Jsme se taky teď potkali na 4Games a <laughs> komunikace s nimi je jako úplně, úplně, jako na jiném levelu a hrozně mě to baví. Hele, a já teďka přeskočím uh strašnou spoustu otázek, co tu mám, a zeptám se na jednoho, na kterou nevím, jak se zeptat, ale zkusím to. Satoshi je velmi pravděpodobně jako reálný člověk, že jo? Jako zakladatel Bitcoinu. A ona se obecně ví, že v té jeho bitcoinové peněžence je milion coinů, ne? No, a teďko... ono těch peněženek je víc, ale, ale předpokládá se, že je to zhruba milion mincí, no. No a teďko, teďko mě strašně zajímá, kde jako, řekněme, kryptokomunita bere nějakou jistotu, že se dne nestane prostě to, že někdo ty prachy vezme a vybere, jestli si rozumíš, jak to, jak to jako vnímám, jo? že a jestli by to jako šlo úplně proti uh, těm jeho zakladecím listinám, nebo se ten člověk tomu někde jako vyjádřil, nebo je to jako velká neznámá, protože já jsem zrovna hledal včera před naším podcastem o tom, je to informace, nikde nic, nikde hmm. není ani v nějaké to možný tohle. Nevíme to, nebo respektive hmm. on zmizel, v podstatě on se odmlčel. Potom, co se poprvé do toho zapojili nějaké americké úřady, kdy ten projekt začali zkoumat, tak on prostě zmizel. A od té doby o něm nic nevíme. Naposledy se, myslím, zjevil na těch fórech snad v roce 2011, nebo 2000, myslím, že 2011 je poslední jako nějaká zmínka a pak se teda odmlčel. A, a... Takhle, jaký by to byl problém, jo? Na, na, ty všechny adresy jsou dneska nastavení jako různý watchdogy, takže v okamžiku, kdy se tam mince pohnou, tak okamžitě tisíc hlásičů prostě na Twitteru pustí, jakože Satoshi je zpátky a Satošio mince yes. se pohnuli. Jednou k tomu došlo dokonce omylem, kdy, kdy tyhle ty watchdogy prostě kontrolovali špatnou adresu, jo. Ale jako já si myslím, nebo moje teorie je, já si myslím, že Satoshi je po smrti, že už mezi náma asi není. Protože si představ, že nageneruješ takový obrovský bohatství. Milion těch mincí by z tebe udělalo při současné ceně skoro nejbohatšího člověka na světě. Respektive, myslím, že až Bitcoin bude stát 70 tisíc, dneska stojí asi 61, až bude stát 70, tak Satoshi bude v podstatě oficiálně nejbohatší muž této planety. A teď jako za celou tu dobu on nepohnul ani z jednou mincí na těch adresách, kam vlastně těžil. On to nechal běžet a těžil, pak se přidávali postupně další lidi, ale aby to jelo, tak někdo musel těžit, takže on těžil sám k sobě. A jedna z těch teorií je i to, že uh, ty mince se třeba nikdy nepohnou, protože on je třeba vytěžil tak, aby je třeba sám nemohl ovládat. Že možná, možná tomuto přesvědčení u něho bylo tak silný, že si řekl, že to prostě vytěží na adresí, ke kterým zahodí klíče. Protože potřebuješ, ten, aby ten projekt se nastartoval, tak někdo musel těžit. A ty mince někam padaly. A třeba si řekl, abych to nemohl ovlivňovat, tak ty klíče zahodím. To samozřejmě je, je nějaká hypotéza, dost možná nepravdivá, já nevím. Jasně. Ale, ale žádné mince se nepohnuly. A dle mýho názoru se zřejmě ani jako nepohnou, protože čekal bys tak strašně dlouho, jako deset let a nevybral ani bitcoin, ani nic, jo. Prostě nějaký pohyb by tam jako byl, že bych teďka něco stopil a ono se nepohnulo fakt vůbec nic, jako jak je to možný, jo. A čeká na co? Až bude úplně nejvíc úber bohatý, to už ani nejde utratit ty peníze, jo. To, to jsou prostě miliardy, jo. To prostě, on by byl dost možná i jako vlastně bilionář, jo, nebo za chvilku. Ale, důležitý na tom je asi říct, že um, jako byl by to takový problém, kdyby teďka teda přišel a začal to likvidovat, šel by někam na Coinbase, začal by to prodávat, no tak by to prodal, začal by to prodávat a asi by tomu jako pustil cenu dolů tím pádem, protože by byly velký výprodeje, protože by tam donesl hodně minci. Jasně. No tak ty vole buy the dip a můžeme si to nakoupit levněji, pokud on to zhodí. Navíc hmm. prostě všichni už o tom budou vědět a on by byl úplně blbej, kdyby přišel s milionem mincí ty vole na Coinbase, tolik minci tam v životě samozřejmě jako nebylo. Tam se točí standardně jako desítky tisíc mincí. Teď tam někdo donese milion, tam ty kluci by se z toho v těch kancelářích úplně posrali, jakože co s tím. A jako začal by to házet na tu burzu, když by si to sám zhodil, tu cenu. Jo? To znamená, tak byl by, by, to neudělal. To znamená, zřejmě by to udělal spíš tak, že by kousek uštípl, nějaký kousek bitcoinu někam by si poslal, čekal by, co se z toho stane na Twitteru a obecně jako na internetu, pak by to možná někde prodal. Teď ty mince můžeš v podstatě trekovat, kam jdou, jestli došli na nějakou směnárnu, to my víme, protože ty, ty burzovní adresy jsou v podstatě známý. Takže by, bylo by to určitě veselé. A nemám na to úplně jednoduchou odpověď. Jo? A nemám mimochodem jednoduchou odpověď na nic, já jsem strašně nestručný, ale, ale aspoň, aspoň budeš mít content. Ale každopádně hmm. uh, my nevíme, co by se stalo. Já říkám, a myslí si to, nebo psal to i Marek Palatinus, to je tako takový, řekněme, kryptoměnový nebo bitcoinový OG u nás. Uh, zakladatel té společnosti Satoshi Lebs, která dělá ty trezory, tak on psal taky na Facebooku, že si myslí, že Satoshi je po smrti. Jo, že Jasně. Pousta lidí si myslí, že Satoshi je prostě mrtvej. Tak děkuju. Tak to je rozhodně jako zajímavá, zaj zajímavá teorie jako vlastně strašně jednoduchá na vysvětlení potom. Tak, je tady hrozná spousta otázek na všechny možný podivný kryptominy, tak to nechám až na závěr. A zeptám se, proč takový hate vůči NFT, názor na první Uh, Bitcoin NFT, NF, uh, Dobrý, tak já teda. A asi to můžeme uzavřít tu otázku, proč takové je hejt vůči NFT. Jo, já třeba řeknu za mě, a já jsem viděl v NFT spoustu videí, spoustu tweetů, jsem četl spoustu článků. Přijde mi, že to je největší sračka na celém internetu. A teďka mně přijde, že. A uh, já možná nechápu přesně ten systém, protože mi přijde, že mít nějaký digitální oti otisk, který si prostě člověk může k něčemu koupit, tak je super. Že to je taková digitální prostě jako značka a uh, nějaké hmm. autenticity, ale když se prostě bavíme tady o tom, že Petr Mára kupuje uh, avatáry za několik milionů, tak si třeba úplně jak Magor, jo? tak teďka mě zajímá, jak to vnímá prostě člověk jako ty, jestli to je stejný nebo není já jsem na straně těch totálních skeptiků, když si prostě uh, sem tam někdo říká, že já někde vykladám, že je to jako nějaký skem. To, skem to není. Jako je to, někdo vymyslel, že prostě můžeš vydat obrázek a k němu digitální otisk, ten hash v podstatě, a prohlásit to za originál. A já... Já nevím, proč jako ten ten obrázek dál žije na internetu v tisících kopiích a je úplně stejný. A já teda mám ten otisk, že já mám ten originál, kde ten, de ti to jako často ani nedává žádný další práva s tím cokoliv dělat, jenom prostě jsi jako rád, že seš to ty, kdo za to utratil ten milion nebo dva. Ale co je pro mě jako nejvíc asi fatální, je, že eh, to nemá use case. Nikdo nevymyslel, co s tím budeme dělat. Dobře, tak si to koupíš, máš na hardwareové peněžence ten zápis, že je to tvoje. A co jako? Uh -huh. A dál co? Jako, co, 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 co s tím budu dělat? Rozumíš, já když hraješ CS, tak si můžeš koupit skin v rámci té hry, nepotřebuješ na to žádný NFT, mimochodem. A teď oni říkají prostě, že ale když budeš mít tu NFT, tak to budeš moc, bude to fakt tvoje a vyneseš to z té hry. A co s tím jako budeš dělat? Budeš jako do StarCraftu s tím skinem na toho a co tam s tím budeš dělat? Jako, k čemu, jo? A já rozumím tomu, že digitální věci můžou mít hodnotu, že si můžeš koupit drahý skin v CSQ a pak budeš flexit, že to na tom Warfareu máš a budeš jako hrozně cool. To já vůbec nespochybnuju, ale uh, jako mm, má to ten use case. Ten use case je, že to mám na té zbraní, chodím v té hře a je tam ten flex, že mám nějaký rare skin, jo. Jaký důvod je pro to, to, mít ještě na nějakým NFTčku? Já to vynesu z toho Counter-Striku a, a, a co s tím budu dělat, jo? To já si myslím, že vůbec nedojde k tomu, že by ty NFTčky se nějak chytly, protože i pro toho herního vývojáře je podle mě jednodušší to udělat v rámci té hry, protože proč bys, proč bys toho dělal NFT token? Jakože co s tím? Není use case. Hmm. Jo, ten use case je, koupím si to, dám si to na hardwareovou peněženku a pak můžu ještě teda všem na internetu říct, jako věřím tomu, jsem fanoušek a já nechci, vůbec to nemá být hejt na Petra Máru, vůbec ne, ať si, to je jeho pohled, já prezentuju ten svůj, ten můj je extrémně skeptický, on je fanoušek, zmiňuje i nějaký, jakože vlastně je součástí nějakých NFT komunit, rozumím tomu, mě to nezajímá, nepotřebuju to a nerozumím ani umění a nepotřebuji být součástí ani těchto komunit. A vracím se k tomu, protože to nemá žádný use case. Toto na nic to není. Jo? Aktuálně je to flex, asi jakože koupil jsem si to, jsem hustej, jsem vizionář a vím, že třeba jednou se to použije v nějakých metaverse světech. Teď jsem měl stream na ten metaverse, to je taky buzzword, jestli, jak prace, jestli, podle jestli, mě. Jestli. Hm? Takže budou, budou nějaký metaverse světy s virtuálníma brýlema od Facebooku, kde ve virtuální galerii bude vyset můj CryptoPunk? To mně přijde, že na to, že na to jdeš úplně od konce toho problému. Jakože jsi zvysnil úplně nějaký target hrozně daleko, ke kterému to teda musí dojít. A to je ten tvůj CryptoPunk v galerii, ve virtuálním světě, a to je všechno podle mě tak 15 let daleko, pokud to vůbec někdo dokáže jako zrealizovat a natáhnout tam ty uživatele. A to je moc kdyby za mě. To vlastně mě to vůbec jako ani... Mě to nedává smysl a já tam ani takhle nevidím ten use case. A lidi mě píšou, že jsem hater a asi to tak může být vnímaný, ale já si přijdu jenom jako kritik a skeptik. Já k tomu prostě, jak je všemu přistupuju takhle skepticky. A pokud mi to, jako, a teď mě lidi říkají, nastuduj si to, nic o tom nevíš, ale já už jsem tím strávil docela dost času, hodiny a myslím si, že tomu vlastně docela rozumím těm NFTčkům, nebo jako, že jsem do toho v celku jako pronikl. A, a ani po tom, co jsem do toho pronikl, tam se, když se těch lidí zeptáš, co tvrdí, že tomu rozumí, tak mi řekni ten use case. Tak mi řeknou, no v těch metaverse světech nebo v těch hrách jednou, říkám, až to uvidím, tak uvěřím. Až to v tom CSku bude, až to bude v tom Starcraftu, tak řeknu, OK, někdo to dokázal použít, má to use case v pořádku. Hmm. Ale do té doby spekulujeme s čísly malá internetu. <kým> A tak se tomu, že Valve je trvá 20 let udělat nový engine pro CS, tak než oni budou mít NFT, -čka, tak to budeme tak budeme stěle později. A v tom, případě... tom, lidi Říkají prostě, no jo, ale Bitcoin je to samý. Ne, Bitcoin není to samý. Bitcoin jsou peníze. A pokud to někdo nepochopil, tak jsem jako bitcoinový kanál, respektive jako, jako kryptoměnový influencer vlastně selhal, protože lidi nepochopili, co jsou peníze. Že peníze nemusí být žádný obrázek, to je prostě číslo databázy. Ale tím se tady nechci zabývat srovnáním Bitcoinu a NFT, protože tím jsme zabili další půl hodiny a Jasné. to je úplně zbytečný. Jo? Prostě nejsem hater NFT, no vlastně asi trošku, já jsem taky trošku troll, na Twitteru si s dělám hroznou prdel, mimochodem, jako z těch NFT. Kápu, no. Já jsem se totiž na, do tohohle toho přímo jako dostal, jo? že ona totiž vznikla nějaká stránka, která nabízela NFT Twitch klipy, že se mohla koupit jako normálně klip na Twitchi. A teď docela nezábavnější, tak ten autor, který to udělal, tak ten měl práva něj, prostě co prodával klipy jako jo, za Ethereum. Tak jsem si říkal, super, to bylo výborný a nakonec se to potom spadlo pod nějakýma, uh, pod nějakýma žalobama. <laughs> to zmizelo. Ale to je tak nějak jako veškerá moje, veškerá no. moje návaznost k tomu. To ještě totiž, uh... To, to, víc problémů skoro přináší, protože ty najednou začneš prostě klipovat a NFTčkovat věci, co vůbec nejsou tvoje. Jo? Jako já tě klipnu, udělám no, tu z toho NFTčko a prodám tady prostě Czech Clouda na internetu a pak se se mnou budeš nějak složitě soudit. To prostě to spíš problémy přináší, než že by to nějaký problém řešilo. Já jsem vlastně ještě nepřišel na ten problém, který by to vyřešilo. <laughs> hmm. Takže to potom nějaké má na další podcast, to jsem si dovolil. Takže, a uh, já tady zkusím zase projít, uh, projít ty je otázek. A uh, Drillex, ahoj, v první řadě ti chci poděkovat za tvůj content, tvoje videa mi do začátku pomohly, to je asi na tebe bych očekával, do všeho se dostat a tak dále, k otázce. Zajímalo by mě, uh, který by si vybral stablecoin pro lepší pochopení a pokud by někdo koupil nějaký shitcoin čistě proto, aby ho v Alcizm prodal s nějakým ziskem a za to si následně v bear marketu nakoupil víc Satu. A já budu potřeba možná i překlad. v tomhle. Satu jsou jakože Satoshi, jako ty nejmenší částečky Bitcoinu. Jasně. Jaký bych si vybral stablecoin? Asi nějaký jako silně regulovaný, který skutečně má potvrzený to krytí, takže zřejmě asi USDC. Te, uh, te se bojím, tam, tam pořád nevíme, jestli to krytí je nebo není, ale asi bych si koupil USDC a pokud tím nejsi spekulovat, tak vůbec jako neprodávat, držet ten bitcoin. A je, pak nevím, jak se tam ptal, jestli nějaký altcoin, který, jako, který bych si vybral altcoin jako do, do toho bullrunu, který bych jako střelil, nebo? No jasně, přesně tak. No já, jako já jsem dával, já nechci dávat žádný typy altcoinový, ale jako když jsme... <laughs> minulý rok, když, byly, když byly ty ceny ještě nízko, tak jsem, tak jsem třeba jsme kupovali víceméně to, co je té v té první desítce, tak si myslím, že má nějaký potenciál třeba trošku výš. Jo? To je typicky jako nějaký ty smart chainy typu jako na Polkadot, Cardano, a asi, ale nechci to moc doporučovat, protože my samozřejmě nikdo nevíme, jo. A jako teď už je to navíc jako docela drahý. A já chci mm -hmm. rovnou říct, že já tím projektům vlastně moc nevěřím. Pro mě by to bylo, a já dneska tyhle ty věci držím, Řeknu ti, jak to mám aktuálně. Největší holding mám v Bitcoinu, hned potom je to Ethereum, asi 10%, a potom je to polkadot, Litecoin, Cardano, Uniswap, Chainlink. A to mám po pár procentech a v okamžiku, kdy to vyletí nahoru, tak se toho budu zbavovat do Bitcoinu, protože mi to třeba něco vydělá, ale já tomu vlastně fundamentálně už dneska fakt nevěřím. Jo? Takže nekupujte to, nahažu vám to na hlavu. No tak na tom je to, že já mám, myslím, že největší, největší procento v deši, tak já si musím asi přehodnotit, co jsem kdy kupoval, ty, to už taky bude. <laughs> taky to bude hodně dlouho. Deš býval v první desítce, jo? To no, a mám no. takový pocit, že ten deš dneska je tak jako 30, nebo něco takového. To je super, Můžu. no. To jsem se tam jestli tam vůbec máš nějakou hodnotu. Dež, tak je tady, to že... je, tady hrozně chytrá, chytrá otázka od Kotíka. A jak se určuje, anebo kdo určuje cenu kryptoměn? Kde se bere ta přesná hodnota? Dokázal bys na tohle z... odpovědět jako nějaký jednoduše? Proč jak tady to vůbec nahoduje. je, je to poslední zobchodovaná cena na burze. To je celý. Jo? Prostě někdo to nabízí a někdo to, někdo to, chce koupit a ten nabízející říká, hele, prodám ti to aktuálně za 61 137 a proti tomu jde ta, ta poptávka, která to kupuje. A teď prostě, když je nějaký strach, tak ti lidi logicky chtějí prodávat rychleji, takže podstřelují tu cenu a zase se to jako páruje s tou, s tou, poptávkou a ta cena začne padat. To znamená, je to určený jenom nabídkou a poptávkou. Prostě pokud je to někdo ochoten za to prodat, ono klidně teďka můžeš přijít a dát si order na burze, že to prodáváš za 100 tisíc. Necháš to tam vyset, ten order. On ho nikdo nezrealizuje, protože proč by to někdo kupoval za 100 tisíc, když tam aktuálně vidí nabídku za 61. Jo? Uh -huh. Je to párování nabídky, poptávky, vlastně jsou to jenom lidi, kteří to vytváří. Je to volný trh, který, který tvoří tu cenu. Rozumím. Tak, vidím, tady je spousta na ten samý uh, jednu samou otázku. Kdy se vám rozhodnout investovat do kryptoměny? Tak já bych asi řekl 2013, že jo? To bylo jako ideální. Takže je. mě spíš jako zajímá, jestli si někdy někomu fakt jako řekl, hele, počkej, teďka to je moc jako nahoře, anebo ta, ta, ta správná doba vlastně jako neexistuje. Bez krátce. Tohle jsem nikdy nikomu neřekl, protože i když to letělo z těch 50, nebo víš co, minulý rok, o Vánocích, to, to stálo 20. A já jsem na to připíjel na streamu, že jsme se vrátili na to minulý all-time high, že to stálo v tom roce 17, to vyletělo na 20, zřítilo se to a po třech letech vítězoslavně jsme se vrátili na 20. Aha. To, bylo, to bylo 17. prosince. A do Vánoc to stálo 30. A do, do, do Silvestra. Do Silvestra to stálo 30. Pak to vyletělo na 40, na 50 a spousta lidí psala těm nováčkům nekupujte to, prostě teďka je to v hrozným hypeu, to spadne. A ono to prostě pod 30 už nikdy nespadlo. Respektive teď o prázdninách to stalo 28 500. Ale prostě pokud jsi tam stála, čekal jsi na nějaký dip, tak se ti to vlastně nevyplatilo. Čili i když to stálo 40 ale lidi se mě ptali a já říkám, tak kupuji postupně. Já tě, nevím, já tě, nejsem schopen říct, jestli to bude stát zítra 50 nebo to spadne. Já to nevím. Nikdo Jasně. to neví. Jo? Dá, kreslím technické analýzy, dá se něco zhruba si říct, jaký jsou nějaké pravděpodobnosti, ale ve výsledku, jak já vždycky říkám, všichni víme hovno. Takže ta nejlepší strategie je, pokud se rozhodl nebo chcete se rozhodnout do kryptoměn investovat, tak hlavně mrknout třeba na nějaké moje videa, aniž bych si tady chtěl dělat reklamu, ale můžete si přečíst knížky, články, vědět, proč to děláte a proč chcete investovat právě do bitcoinu. A pak postupně, postupně tam dát prostě stovku, dvě stovky, vyzkoušet si to, vyzkoušet si nějakou transakci, poslat si to k sobě do té hardwareové peněženky, zjistit, jak to vlastně funguje, co to vlastně je, a ideálně si z toho právě udělat spoření. Takže ne žádný balík a narvat to tam, ale postupně ukrajovat, spořit. Mít nějaký investiční plán. Tak, sídlo. samozřejmě. Myslíš si, že po krizi udělá NVIDIA zase nějaký upsí a vypustí ven nějaký driver, který úplně vypne omezení na mining? A nemluvím, nemluvím o LHRV1, která dá jednoduše obejít, ale o Teď se asi bavíme o těch grafických kartách, které měly ty anti-mining drivery, které potom obešly asi za tři minuty, takže, nebo tři hodiny. A mě spíš teď jako čistě jako zajímá, a to je vlastně taková široká otázka, kdy zatraceně může jako skončit ta leta krize, že jo? Nejsou čipy, nejsou grafiky, není křemík, to všechno je drahý, elektřina je nahoru, to se musí někdy zhroutit, ne tohle všechno. Těžko říct, jako já nejsem makroekonomový, tě to jako nějak zhodnotil, hmm. já doufám, že to, nějak dřív nebo později jako vyřešíme a v rámci jako pár měsíců maximálně, jako, já nevím, tak já už bych se toho covidu taky rád konečně jako nějak zbavil, jo? ale nevím, já doufám, že třeba tak do roka už snad, že, třeba ten další podzim bude zase o něco slabší a asi to s náma tady chvilku nějakou dobu jako zůstane, ale už to nebude tak, že by byly zahlceny nemocnice a tak dále. nechci se pouštět tady do toho smutného tématu. Každopádně, uh, jak dlouho se to potáhne, já nevím. Uh, co se týče těch grafik, na to já nejsem žádný moc velký odborník, jako kdo jaký čip vyrábí a jaký jsou tam omezení. Vím, že nějaké omezení na té Nvidia, je, Nvidia byly, protože oni chtěli podpořit to, aby se to dostalo konečně k těm chudákům hráčům, které jim to ti mindři jako vykoupili, tomu rozumím. Ale jako ti lidi od těch, z toho miningu jsou poměrně jako hardwareově zdatní, takže oni vždycky všechno obejdou nebo si tam prostě přepájí prostě někde něco na té desce, takže moc bych na to, jako bych se tou NVIDIA úplně na to vykašlal a radši bych jako pouštěl velký objemy těch grafik, až se jim zase obnoví ta výroba, ale ono je důležitý, já si myslím, že ten hype kolem kryptoměn zase jako padne, takže se pak nedívte, teď se o tom hodně mluví posledního půl roku, já si myslím, že se nevyhnutelně zase blíží nějaká bublina, kdy to prostě jako vyletí a splaskne to. A v okamžiku, kdy to splaskne, to tam samozřejmě se naveze spousta těch nových minerů, kteří si to koupili a teď prostě oni se poserou, budou to prodávat. Jo? Takže najednou byly prostě bazary plný e, vymajnovaných grafik, které mimochodem nejsou tak špatný, hráči toho, z toho mají strach, že se na tom těžilo, ale mindři se o ty grafiky obvykle starají docela dobře, protože chtějí, aby jim vydrželi dlouho, takže je často mají podtaktovaný nebo je nechávají běžet třeba jen do nějakých 50 stupňů. Podle toho jako grafiku. To je takový ty výkonnější můžeš pustit třeba i na jakých 80 stupňů. Jasně. Ale jako ty se o něj vlastně staráš tak, že nechceš aby ti zhořela, jo. Je to je to tvůj investiční nástroj, takže pokud někdo těžil půl roku, tak by hodně něho tu grafiku klidně koupil, jo. Jako mm, ono to, v okamžiku, kdy ten zájem nebude takový, a zase to trošku padne, a zase všichni budou hlásit, že krypto je mrtvý a Bitcoin umřel tak to bude za prvé čas možná si toho ten Bitcoin zase koupit možná trošku víc, protože bude ve slevě bude levnější a zároveň se objeví prostě na trhu grafiky, jak je tý, tak nový. Hmm. Jako, já to totiž neslyším poprvé, že vlastně ten second hand market tak pravděpodobně tu krizi vyřeší. Si to teda ne, ze 100% ale mohlo by, jo, což a věřím tomu, že by pomohlo potom jako nám všem. <kým> a je to ta pravda, že taky nějaké chtěl potřebuje 80 grafiku, že Prostě bohatě ti stačí nějaký 1650 a něco podobného. Tak, je, mám tady jednu výbornou, jo, Simon. A jsem 100 000 plusů v Shiba Inu nechat a, a dál posílat po částech nebo čekat 10 let nebo prodat. Díky. Gratuluju k tomu, já jsem od toho několikrát zrazoval, říkal jsem, že to lidi nekupují, že je to shit, hmm. samozřejmě to zase vlastně vyletělo, to je prostě taková klasika, může to vyletět klidně znovu. A já bych určitě alokoval to, co jsi do toho dal. Teď, když to pěkně vyletělo, máš to zhodnocený. Tak minimálně si můžeš úplně krásně posychrovat, takže prostě vezmeš ten vklad, vytáhneš si ho do Fiatu nebo si to uložíš do Bitcoinu, kde je to určitě trvalejší. Protože bych se s tebou vsadil, nebo se všema, že za 2-3 roky ani nikdo nebude vidět, co byla šíba INU. Jo, to prostě chcípne, to, to jednoznačně, nebo to bych se fakt vsadil. Mhm. Takže. Vydělat se na tom určitě dalo a dá, možná to ještě vyletí, to samozřejmě nikdo nevíme. Pokud na tom někdo vydělal a pokud je to takový krásný zisk, jako je 100 tisíc, tak fakt gratuluju, to jako jsem tam se takový zářez povede lidem prostě na těch altcoinech. Vybrat ten vklad, případně i s nějakým ziskem, udělat si pěkný Vánoce, koupit něco mamince a zbytek tam třeba nechat a když to vyletí ještě jednou, tak zase odprodat. Bývá docela dobrý, a to tady nechci šilovat žádný shitcoiny, ale nechat si tam vždycky třeba nějakou malou, třeba to půlit, jo. Mám je zisk, se. dobře, tak to napůlím, vyberu to a ještě mi tam vlastně zůstává něco. A pselež, a to, to znovu ne, vyletí, no tak to znovu zase půlku prodám a krájím to naprosto konzervativně. Takže když tam dojde ještě nechat si takový ten moonback, kdyby to náhodou vyletělo, ale jako já spíš zrazuji od toho teď tu šíbu kupovat, protože ona se fakt může už zřítit, to už je šílený, jako ta, ta tržní, a to už se dostalo do první desítky kryptoměn a je to prostě odpad, jo, to je prostě jako, Ah, jo, takže, ale jestli já to někdo viděl, fakt gratuluju, buďte rozumní, lokněte si ty profity, případně prostě postupujte tady s tím půlením, buďte, buďte rozumní. Tak, já vezmu poslední dvě otázky, jak je tady nedržím další dvě hodiny, protože uh, většina těch otázek je jako hodně konkrétních, takže to pak se nechám na... Ty dvě jako byt, takhle to, já myslím za, za mě nepovídá. prostě tak jako akorát, takže když budou teďka ještě ty dotazy, Super. tak... Ideál. Tak, tak to ještě vezmeme. A, tak, první otázka, a ta zajímá i mě, a zajímá mě názor na nechávání Bitcoinu na Coinbaseu. Je tam nějaká ochrana? A já to teda vytáhnu a zeptám se, a jaká je vlastně jistota toho, že ty necháš nějaký velký peníze, teď se bavíme v řádkách milionů českých korun, třeba na Coinbaseu nebo na Binance nebo někde, a ta burza tě jako neskrachuje, nebo prostě to nebude nějaký fakeový projekt. Chápeš to kam tím jako mířím? Je, to Protože... úplně správně. To tam nemá co dělat. Jo? Jako zobchodovat hmm. a pryč. Jo? Prostě, uh... Tyhle ty burzy, co zmenoval Coinbase a Binance jsou zavedeny biznisy v pořádku. A pokud tam máš nějakou menší částku, že prostě chceš ušetřit na poplacích, kdy třeba jako z Binance ten poplatek ven je poměrně drahý, úplně nesmyslně, protože když to vybíráš z Coinbase, navíc ještě můžeš používat Coinbase Pro, ten je na adrese pro.coinbase.com, to je jako férová, taková jako velká burza už. A tam, když to vybereš, tak ten poplatek za výběr, teď jsem to zkoušel a byl třeba 13 korun, 11 korun, něco takového. Zatímco ta tam Binance jednu dobu měla asi za pěti kilo. To je jako nesmysl, jo. Nevím, jestli už to změnili nebo ne. Každopádně, to jsou zavedené biznisy a asi jim úplně nehrozí takhle, jako že by takhle zkrachovali. Ale co my víme? Poté Biden třeba může jít regulátor, najednou to nebude fungovat, najednou se tam nedostaneš, najednou něco, najednou ty peníze nemáš. A ten Bitcoin je skutečně o tom, že ty máš kontrolu nad svými klíčema. Not your keys, not your coins, se říká. Takže tvoje klíče, tvoje mince, v okamžiku zobchoduju, vytahuju z burzy, nazdar, jo, nemá to tam co dělat. Pokud to tam chci, mám tam málo peněz, nechci s mi platit poplatky, dobře, řekněme tak jako do deseti tisíc bych tam byl ochoten ty prachy nechat, ale jinak pryč z těch burs. Mm -hmm. Vlastně přenášíš potom to riziko na sebe, že jo? Což je, to, je to že zabezpečený jsou a je to, jsou to, jsou to miliardový biznisy dneska, ale na tu Binance byl taky útok, taky byl hack, tak jim ukradli asi, nevím, kolik to bylo, 40 milionů dolarů, nějaký číslo, možná ještě víc, takže stává se to, jo. A skoro všechny burzy mají historickou zkušenost s nějakou krádeží. Jako jsou to, ty hekři jsou sofistikovaní a je to velký honeypot, který se tam dá ukrást. Mhm. Takže na ně jsou útoky denně. A jednou se to někomu může povíst. Tak proč jim to nechat? Když si jeden ten crash v tom roce 13, to se 70% všech bitcoinů obchodovalo na MT Goxu, na burze, tu někdo vykradl a ten Bitcoin to neúplně neuvěřitelně poškodilo. jako ta bublina v podstatě tím splaskla, jo, A spadlo to. Otázka, jak moc to bylo tím Goxem, jo, Ale nechceš to, nechceš to, chceš si to spravovat sám, budeš, přenášíš tu odpovědnost sám na sebe, což taky pro někoho je, jako je složitý, ale, ale pořád si myslím, že jako je, to, je, to, ten férový přístup Bitcoinový. Tak a poslední otázka taková uh, výhledová. Může se stát Bitcoin globálním platidlem? Myslím, že jo. Myslím, že může, že na to má vlastně docela dobře našlápnuto a spousta lidí jako čeká, kdy to bude u nich v Lidlu a kdy to bude u nich v Bile, ale ono to přijde z internetu, jo, jde to z těch internetových služeb, viděl jsi to prostě, má to ta Alza nasazený, se, na, na pilulce se dá platit, u mě v e shopu se tím dá platit, takže napřed to bude hlavně jako za ty služby všelijaký. jo, myslím si, že se brzo dočkáme, že prostě, bude úplně standard, že třeba na Twitchi ti prostě přibude možnost tu vlastně jako v kryptu. Mimochodem já používám One Coin, kterým se dá vlastně donatit, dá se spojit i s YouTubekem, i s Twitchem. Uh, takže to už jako jde o to, že jednu dobu to myslím i na tom Twitchi byla jako možnost jako defaultní, uh, kterou oni z toho pak vyhodili. Taky něco A jako potom se tam dřív nebo později vrátí, protože ti streameři potom budou volat, že to chtějí. Protože je to skvělé, ti někdo pošle peníze, které mají za, za tři roky prostě třeba jako pětinásobnou hodnotu. Takže je to cesta, jak v tom jako vydělávat vlastně. A já dneska taky na tom streamu dostávám jako vlastně majorita těch donatů je, jako je, vlastně v bitcoinu. A, a jestli má našla to stát se globální měnou, já si myslím, že jo, ale není to běh na pár let nebo měsíců, to už vůbec ne. Je to podle mě běh na spíš desetiletí, i když uvidíme, někdy tyhle ty věci zakcelerují hodně rychle, jak je ta, ta S-curve, ta, ta adopční křivka těch technologií, prostě v jednu chvíli potom začne strašně akcelerovat. Takže to může být rychlejší, ale nebo je to, řekněme, bez boje. Ve smyslu, těm státům se to úplně líbit nebude, že vznikly svobodné internetové peníze a oni nemůžou řídit vlastně do jisté míry jako monetární politiku, protože jim do toho vstoupil někdo s něčím úplně jiným. Takže připravte se na to, že to nebude úplně jak procházka růžovým sadem, jako jo, super, Bitcoin, pojďme s toho udělat globální platidlo. To bude spíš jako pozor, ohrožuje to finanční stabilitu, my to nemůžeme regulovat, spousta skemů je v tom, radši se toho nedotýkejte. V podstatě to, co slyšíš do, tě, do ale myslím si, že to jako pro spoustu lidí vlastně hrozně lákavá věc udržení peněz, vyhnutí se inflaci. A teď vidíš ty vstupy těch institucionálních investorů, bank, Mastercardu, Vizi. To, to už jako nejde zastavit. To už je rozjetý vlak a po cestě bude zase nějaký kopec, kde to zase jako praskne, zase se to vysype. Spousta lidí tam přijde o spoustu peněz, budou si na to půjčovat, což je samozřejmě úplná kravina. Máš dávat peníze, o které si nemůžeš dovolit přijít. Takže, uh, takže jo, ale má na to našlápnu to docela pěkně. Ale uvidíme, protože jak já vždycky říkám, všichni víme hovno. To je krásný závěr. Hele, když jsme, já ti moc rád děkuji za uh, dvě krásné chytré hodinky. Já jsem se teda dozvěděl spoustu věcí. A já se pozvu i na tvůj kanál, ale já tě přeju, jak dáš těch stokrát co nejdřív. Do konce roku určitě nějaká, ještě, ještě, jako nějaký čas je. A jestli to chceš nějak uzavřít, tak máš slovo. Já moc děkuji za pozvání, doufám, že se i tvoji diváci něco třeba naučili a, a jsem rád, že jsme o tom mohli takhle pokecat, že jsem to zase rozšířil někam mezi svou standardní kryptoměnovou bublinu. Takže děkuji. Taky díky moc, Mě se krásně a hezký večer. Čau. Díky. Čau, čau. Ahoj.